Tak, dobré ráno. My vás vítáme na našem streamu od online marketáku, což jsem já, což je tady Kuba. A Eliška, která se připojuje dneska vzdáleně. A my jsme si rozhodli, že tato doba, protože není jednoduchá pro gastro, pro všechny další věci, pro vás udělat tuhletu akci. Takže já se krátce představím, já jsem tady Pavel Ungr a dělám SEO. Kubo, můžeš se představit krátce? Určitě. Dobrý den, já vás vítám. Mé jméno je Jakub Malý, jsem z Water Media a primárně zabývám se e-mail marketingem. Super. Eliško, můžeš říct pár slov pro účastníky? Jasně. Dobré ráno všem, vítejte, jsme rádi, že jste dorazili. Já se jmenuji Eliška Vyhnánková a věnuju se sociálním sítím, školím, konzultuju, dělám chytrou. Skvělý, skvělý. No a my se pustíme do toho, to znamená, že já teďka zaženu Jakuba i Elišku a bude to tady celý pro mě, takže jestli můžu poprosit, Jakube. Určitě. Tak. Já, protože tady teďka už všichni odešli, aby mě bylo i lépe slyšet, tak sundám si roušku. Všichni jsou ode mě 2 metry, takže by to mělo být v pořádku. A jak to bude probíhat? To znamená, jak na Facebooku, tak na YouTube máte chat a pokud budete mít nějaké otázky, tak je tam klidně položte. Není v tom problém. Na Moravě je můj kamarád Honza, Jirka Vassebower, ne Honza, promiň Jirko, který píše všechny, píše všechny ty dotazy a já je na konci zodpovím. Takže v tom by neměl být vůbec žádný problém a zodpovím je právě v té naší skupině, kterou máme pro tyhle ty účely. Takže tam uvidíte ty odpovědi a já na konci vlastně v tom streamu ještě budu mít odkaz na tu skupinu, takže můžete být úplně v klidu. Takže já se jenom krátce představím. Já teda dělám SEO, dělám to fakt jako už dlouho, 15 let a krom toho, že teda se věnuju marketingu, konkrétně teda optimalizace pro vyhledávače, tak jsem obrovský fanoušek rumů a samozřejmě tím pádem i rumových barů v České republice a je mi jich teďka strašně líto. A i vlastně kvůli tomu tohle to dělám. Ale to není to, kvůli čemu jste přišli, že jo? Takže přeskočíme mý klienty, to jen abyste viděli, že fakt jako nejsem nějaký ňouma, a pustíme se do toho, kvůli čemu jste tady přišli. To znamená, já si myslím, aktuálně jsou bary, restaurace, hospody, všechno je zavřené. Ale za nějakou dobu se to otevře a vy budete potřebovat vlastně co nejrychlejším možným způsobem tam ty lidi dostat. Jo? To znamená, teďka je ta ideální příležitost, abyste si vzali svý weby, svý Facebooky, svý Instagramy, vaše zápisy na Google mapách a začali na nich makat, aby v ten moment, až ty lidi začnou chodit do těch hospod, aby jste je tam dokázali co nejlíp a nejefektivněji dostat. To, co potřebujete vědět na začátku, než tyhle ty věci začnete ladit, je, co vlastně takový typický zákazník ví. Pokud to nevíte vy, ptejte se těch barmanů, ptejte se těch servírek, těch lidí, kteří jsou s nimi na place, kteří ji velice dobře znají. Co asi takový člověk potřebuje vědět, když chce jít do nějaké hospody, nebo do nějakého baru, nebo do nějaké restaurace? Tak, první věc je, že musíte opravdu umět prodávat. Jo, web není nic jiného než prodejní kanál a stejně jako barman v tom baru prodává ten drink, to místo, ten zážitek, tak vy musíte tohleto umět udělat na těch kanálech, o kterých se budeme bavit. Já se budu primárně o webu, Eliška vám potom bude říkat to samé o sociálních sítích a Kuba na konci bude to samé říkat o e-mailech. To znamená, první věc je, co ten člověk potřebuje vědět na tom webu. Základní věci. Jo? To znamená, kde vlastně ten bar je, jak má otevřeno a jak se tam dostanu a co je v nabídce. Ty lidi, kteří budete schánět poté, až si ty bary otevřou, budete mít rozdělit do těch několika částí. Takže první štamgasti, na ty asi máte kontakty. Jo? Takže jim třeba dáte vědět, hele, už jsme otevřeli, přijďte k nám. Další věc je, že ty lidi budou aktivně hledat, kam asi můžou zajít. A to je právě to, o čem budu mluvit já. A pak jsou ty sociální sítě a pak samozřejmě můžete chodit po ulici a nahánět lidi. To je další možnost. To vyhledávání je strašně důležitá věc, protože je to nejčastější věc, který lidi dělají na mobilu. A teďka v zásadě fungujeme na mobilu. Drtivá většina z nás. A aby se ty lidi k vám dostali, tak musíte být nalezitelní. A opět zase na všech těchto místech. To znamená, měli byste mít web, měli byste mít nějaký profily sociálních sítí, já pro nás určitě doporučuji Facebook a Instagram, ale o tom budeme mluvit dál Eliška. Měli byste mít zápis na Google mapách a firmách.cz. A všude by měly být ty stejné věci. Samozřejmě, pokud máte možnost rozvážet, rozvážejte. Buďte na Dáme jídlo, na Voltu, na Lunch Drive, kdekoliv jinde. A pokud rozvážet neumíte, nebo nedokážete, nebo nechcete být součástí, existují i další služby jako Liftago, které vám s tím můžou pomoct. A tím dokážete dostat i v tenhle moment, kdy jsou ty místa zavřený, aspoň část vašich služeb, za který zákazníci budou platit, zejména ty štamgasti, k nim. Takže web. To je z mýho pohledu záležitost číslo 1. Průšvih, já vidím, že ty weby jsou zoufale neaktualizovaný, nefungují na mobilu. A na to se teďka podíváme. Já jsem si totiž vzal pár mých oblíbených barů, restaurací a káváren, kam chodí a ukážu vám, co dělají dobře a co dělají špatně a co byste vy měli dělat dobře. Takže opět musíme pochopit, co ty lidi potřebují. Potřebují vědět, co to je, to znamená, co jste vy zač, kde to najdu, kolik mě to bude stát a proč by mě to vlastně mělo zajímat. Takže, tadyhle máme úvodní stránku mý oblíbený kavárny Latte a Coffee. Já se na ní podívám a mně přijde, že dělají kafe a polívku. Ale oni nedělají kafe a polívku, jenom já to nemám jakkoliv šanci zjistit. A to je to, co by tam mělo být. To znamená, dejte na úvodní stránku vašeho webu vždycky to, co je pro vás zásadní. Jo? Co je pro toho zákazníka určující, co je základ vašich služeb. Máte nejvíc sexy barmany, napište to tam. Máte největší nabídku steaků, napište to tam. Máte nejdelší otevírací dobu, napište to tam. Všechny tyhle ty věci musí být znatelné na první pohled. Stejně tak, když jsem procházel, tak jeden z velkých a známých českých barů, který nebudu jmenovat, má hacknutý web, nebo měl hacknutý web, když jsem tohleto připomínal. To je samozřejmě katastrofa, to se nesmí stát. Musíte samozřejmě umět řešit i to a sledovat, co se na tom vašem webu děje. To je další věc. Tadyhle, nevím, jestli to myslím správně, bar Leffler. Kolik je teďka tady cizinců? Co myslíte? Proč ten web máte anglicky? Proboha, teďka potřebujete se na Čechy, protože lidi ze zahraničí sem nebudou. A pro spoustu lidí je angličtina překážka. To znamená, mějte web i v angličtině, v pohodě, ale musí být zároveň i v češtině. Další věc je homepage La Casa de la Havana, můj oblíbený můj bar. Super, ale zase není tam napsaný, co tam je, není tam napsaný, kde je najdu. Nová otevírací doba už neplatí, protože je samozřejmě ten bar teďka zavřený, jo? Takže tohle by určitě tam taky být nemělo. Vždycky ten web musí být aktuální, aby kdykoliv tam člověk přijde, abyste ho měli šanci chytit. Protože takhle ten člověk bude mít pocit, že tam může přijít, ale ono je zavřeno. Jo? A tím toho zákazníka naticky ztratíte. Další věc, Hemingway bar, sice dlouhý text, ale docela fajn, je tam napsaný, v čem je ten bar jako dobrý. Jo? Je tam i nějaká ilustrační fotka, bezvadí, to se mi líbí, do toho určitě jděte. A zase, a tohle myslím, že právě Hemingway, jasně, mám tady mapku, ale sakra, kde je adresa? Já si ji chci skopírovat, já si jdu do navigace. Proč tam tu adresu nemáte prvoha napsanou? Jo? A zkuste se podívat na tu mapku někdy na mobilu, jak to vypadá a jak se používá na mobilu. Jo, zase. Další potíž, kterou mám tady napsanou. Meníčko je strašně důležité, aby ty lidi věděli, co vy nabízíte. Nedávejte ho tam prosím vás PDF-ku. PDF-ko, zejména na mobilu, se strašně blbě používá. Lidi si kvůli tomu musí instalovat speciální prohlížeč. Když jsou někde na ulici, tak platí za to prostě těma svýma datama, který prostě zatím ještě nejsou vždycky neomezený. Nedávejte to tam v PDF-ku, dejte si tam to meníčko vždycky jako textové, jako na samostatnou stránku. Jo? Takže tohleto určitě taky ne. Jo? Tadyhle meníčko je, není v PDF-ku, super, ale nejsou tam ceny. Jo? To kafe stojí 3 koruny nebo 150? Jo, nevím. A je to samozřejmě pro mě nějaký signál, podle který se rozhoduju, jestli do té kavárny půjdu, anebo nepůjdu. Takže ano, menu v PDF ne a ceny do všech meníček, který máte na webu. Prosím, dávejte to tam. Pro nás jako zákazníky je to fakt určující. No a tadyhle stránka kontakt. Zase La Casa Havana, tady si myslím, že je to udělaný fakt dobře. Jak vidíte, je tam napsaný otvírací doba, která sice teďka neplatí, ale kdyby platila, tak je to fajn. Je tam adresa, je tam zároveň ta mapka, je tam ta integrace s Google Mapama a je tam telefon, na který já můžu volat. Mně by si sice líbil i e-mail, já vím, že vy v gastro to nesnášíte odpovídat na e-maily, jo? Ale já vám nechci volat kvůli tomu, abych zjistil, že mi to třeba nevezmete, nebo nevím, kdy mám přesně volat. Dejte si tam i ty maily a snažte se na ně aspoň jednou denně odpovídat. Tak, stejně Latte Coffee, ukázka číslo 2, taky dobrý, jsou tam všechny důležité informace, mají tam e-mail, co jsem rád. A to je další věc. No a ta třetí. Proč by mě to sakra mělo zajímat? Tady je moje oblíbené bistro, Špejle, jo? Ale já tady vlastně nevidím ty důvody, proč mě to mělo zajímat. Je tam nějaká fotka a meníčko, ale takový to, hele, jsme nejlepší bistro přímo v centru s unikátním konceptem, kde se budete cítit dobře, což je třeba nějaký to sdělení, který by tam mělo být, jo, není tam, jo. Takže vrátím se k tomu, musíte umět prodávat. A to prodávat znamená, že musíte umět říct, v čem jste sakra dobrý. A každý z vás je v něčem dobrý. Jen to musíte umět říct těm lidem. A doba, kdy ty lidi sami chodili za váma, asi teďka skončila. Sorry. Tohle je taky docela dobrý, jsou tam vidět konkrétní lidi. Zejména v barech a v restauracích to dost často prodává ta obsluha. To znamená, chodím tam částečně i kvůli těm lidem, jestli jsou milí nebo jestli jsou protivní. Takže tohle mě přijde super. Na druhou stranu není tam napsaný, je tam nějaká citace v podstatě od Alexe Mikšoviče, což je známá osobnost, super, jo, ale toho textu je hodně, stačilo by mi tam v bodech vypíchnout, proč je Buxus tak super, jo, já to vlastně nevím, nebo já to vím, protože jsem tam byl, ale lidi, kteří tam nikdy nebyli a budou si vybírat z 10 dalších barů, to nemusí vědět. Tak, tadyhle. Zase Leffler, tam ten web, já s tím mám nějaký docela velký problém, tady vidíte, že, jak jsem říkal, už kritizoval, je tam část v angličtině a pak tam jsou kusy textu v češtině. Proč, proboha, jo? Člověk, který to bude číst anglicky, tomu nebude rozumět, člověk, který to bude číst česky, tomu taky nebude rozumět. A pak ještě věci, které tadyhle vidíte, že jsou označené červeně, tomu se říká lorem ipsum, to je výplňový text, to znamená, že na tom webu jsou prostě bloky, které jsou důležitý, jako 3D interiér, food, jo, a tam je prostě nějaký výplňový text, který neznamená vůbec nic, jo. Nic takového by na webu vůbec nemělo být, přesto se to tam objevuje. Jinými slovy, pokud něco umíte a děláte to dobře a pokud jsou informace, které jsou pro zákazníka důležitý, musíte je mít na webu. Znovu opakuju, musíte jasně říct, co jsme zač, co umíme, kde nás najdete, co nabízíme a jak se ke mně vlastně můžete dostat. A to udání jednoduše a vždycky aktuálně. Tadyhle se dostáváme k tomu, co vlastně lidi vidí v těch výsledcích vyhledávání. Jo? To nejdůležitější proso je titulek a popisek. Titulek je to, co vidíte tady v těch výsledcích vyhledávání, to jsou ty velký modrý texty, jo? A ten popisek, to je vlastně ten černý text pod tím. Jo? A tohle to musíte mít na webu plněný, aby to fungovalo dobře. To znamená, Buxus, za mě dobrý, Buxus Bar Living Cocktails, jo? Opravdu to něco říká. Špejle úvod? Sakra, co je špejle úvod? Jo? Netuším a rozhodně to na mě nepůsobí motivačně. Lokál dlouhá, ambiente, asi bych tam taky dodal něco, co to vlastně je, protože pro lidi, co neví, jaký podniky má ambiente a co je lokál, to taky nemusí vůbec nic znamenat. Zase, La Casa de la Havana Viecha, určitě by tam mělo být napsaný, že je to rumový bar, nebo koktejlový bar, nebo něco takového, jo? Latte coffee se mi líbí, káva a něco dobrého. Přesně to popisuje, co v té kávárně najdete, jo? A ten Leffler, i když běží na CZ doméně, zase ta angličtina. Chápu, že Leffler je asi zaměřený primárně na anglickou klientelu, ale teďka tady moc lidí ze zahraničí fakt nebude. A pokud Leffler chce získat zákazníky, musí umět mluvit i česky. Co je to titulek, jo? Takže titulek to je to, co uvidíte, tady to vidíte na tom screenshotu v těch záložkách prohlížečů. Zároveň ve zdrojovém kódu je to tak, který se jmenuje title, a je to to, co se zároveň objevuje ve výsledcích vyhledávání. A rozhoduje o tom, jestli člověk klikne nebo neklikne. Vy, pokud spravujete weby, tak byste to měli mít někde v tom vašem redakčním systému. Jo? Ať už používáte WordPress nebo něco na míru, nebo Webnote, nebo nějaké jednoduché věci, tak tam vždycky je možnost, a pokud není, tak je to chyba toho systému, napsat titulek stránky, anglicky title. Má nějaké omezení, to znamená, že měli byste se vejít do 60 znaků, a pokud se vyjdete do 60 znaků a napíšete tam zase to, co jsem říkal. Co, proč by mě to mělo zajímat, za kolik. Prostě dejte tam nějaký konkurenční výhody, výzvy k akci, klidně tam dejte otevíračku, řekněte jim, ať přijdou, v čem jste dobrý, jo? Ale musíte to naspat do 60 znaků, což je trošku výzva. To nepopírám. Meta description, neboli popisek, to je právě ten text, ten šedivej, takový ten pod tím nadpisem, pod tím titulkem, který může být delší, může být až 160 znaků. Zase ho najdete ve zdrojovém kódu jako meta name description content, tady je zrovna Špejle, a zároveň se na něm zásadí, že když sdílíte věci na Facebook, jo, tak to, co máte v titulku a v tom popisku, se vám tam sdílí. To znamená, o dost to ovlivňuje ty lidi, kteří si to čtou. Jo. Takže titulek a tenhle ten popisek, který se anglicky nazývá meta description, by určitě měl být vyplněný. A měl by být vyplněný dobře. To znamená říkat důvody, proč by ten člověk měl ke mně chodit. Nebo k vám vlastně, protože já bar nemám. No a možná, že vás zajímá, co teda ty lidi hledají. Jak já to mám zjistit, co vlastně hledají. Což je v pohodě. Existují dva nástroje. Jeden z nich, a ten je pro Google, ten pro vás asi bude zásadní, protože předpokládám, že většina vašich zákazníků vás bude hledat na Google, tak existuje nástroj, který se jmenuje anglicky Keyword Planner a český návrhář klíčových slov. A tam, když zadáte, tady vidíte, já jsem zadal třeba restaurace Ostrava, tak on mi to vyplivne, který další slova lidi hledají a jak moc jsou hledaný. A je možný, že tam najdete třeba to menu Ostrava, zejména pro restaurace, kriticky důležitý, je to, co byste v těch titulkách stránek měli mít. To znamená, máte-li na webu meníčko, tak by tam určitě mělo být název menu, potom název té restaurace a určitě to město. No, to z toho je krásně vidět. Jo? Ostrava restaurace se samozřejmě hodně hledá, takže pokud fungujete jenom v jednom městě, tak tam napište to město do toho titulku, jo? Aby lidi věděli, když hledají prostě, já nevím, nejlepší domový bar a hledají v Praze, aby jim Google nenabízel něco v Ostravě nebo v Brně, jo? Takže přemýšlejte o tom, jak vlastně ti uživatelé fungují a pište jim tam ty důležité informace. Tady vidíte to samé pro bar Praha, takže tady vidíme bar Praha, DB Praha 1, Budha bar, Smokehouse, Laloka, Sport bar, Karaoke bar v Praze a tak dále a tak dále. A samozřejmě na ten screenshot se mi to nevyšlo všechno, takže tam samozřejmě potom může být spousta dalších informací. Tak, to samé můžeme udělat. V Brně zase vidíte, které bary tam jsou nejhledanější a nejzajímavější a jaký dotazy tam ty lidi hledají. Ale tohle je nástroj, který už funguje na Seznamu a je to nástroj pro návrh klíčových slov, který najdete v S-kliku. Odkazy na všechny ty nástroje já hnedka po skončení té mé části naházím do té skupiny. Takže nebojte se, přijdete krásně najdete. No a tadyhle jsem dal třeba zase pro restaurace steak Plzeň, takže vidět, že pokud děláte steaky, tak by nebylo fajn, bylo fajn tam mít někde steakhouse Plzeň, jo? Je to tam krásně vidět, že to lidi opravdu hledají i na tom seznamu. Další věc, nezapomínejte na to, že, jak jsem říkal, ten web musí být responsivní, jo? Tady mám dvě ukázky, jednu docela dobrou a jednu docela špatnou. Ta dobrá je restaurace Botanik, jak vidíte, je tam všechno krásně vidět, je tam napsaný, že mají zavřeno, ale že mají výdejní okénko. Tady na mobilu web La Casa de la Havana Viecha, jak vidíte, je tam sice vidět název, je tam vidět toggle menu, což je navíc ještě anglicky, ale ten zbytek už není v podstatě viditelný. Jo, obrovská škoda, protože já na mobilu budu úplně nepoužitelný, nebo ten web je na mobilu úplně nepoužitelný a ty lidi tím pádem můžou odejít. Jo. Další věc je, že ten web musí být rychlý. Já jsem tady surfnal právě ty restaurace, když jsem testoval, takže tady je ta moje restaurace Botanik, Casa Havana, je tady v podstatě Hemingway bar a Latte Coffee. A jak vidíte, to, co je pro vás důležitý, je třeba to TTI, což je vlastně třetí sloupeček zleva. To TTI znamená Time to Interactive. To znamená, jak dlouho trvá, než uživatel může s vaším webem interagovat. To znamená, dělat nějaký vidíte, tak třeba Latte Coffee má 22 sekund. Čekali byste 22 sekund, než vám na webu něco objeví? Jo? Já myslím, že ne. Stejně jako Hemingway, 10 sekund, Casa Havana, 13 sekund, Botanik je na tom nejlíp, 4 sekundy jsou na jo? Ale plus minus měli byste jít do těch 3 sekund. No a single page weby. Pokud máte opravdu jednoduchou informaci, úplně stačí. Fakt mít jednu stránku, kde máte napsaný, děláme to a to, sídlíme tady a jsme otevřený tak a tak. Úplně v pohodě. Ale pokud chcete mít víc informací, jo, tak to prostě není úplně ideální. Je dobrý mít ty jednotlivé sekce rozdělené do samostatných stránek. To znamená mít stránku kontakt, mít stránku menu, mít stránku fotogalerie a mít samozřejmě nějakou úvodní stránku. Takže tohle jsou věci, které byste určitě měli vidět. No a v tu chvilku, kdy tohleto všechno máte nastavené, tak potom je potřeba vysvětlit vyhledávačům, že váš web je fakt super. Jedna z těch věcí je, že v očích vyhledávačů jsou odkazy. Ať interní nebo externí. To znamená, interní odkaz je to, že jste na stránce menu a něco tam píšete a na konci napíšete, přijďte k nám, najdete nás třeba na Praze 1. A to na Praze 1 bude odkaz do stránky kontakt. Jo? To znamená, že promažte si ty vaše stránky vzájemně odkazama i v rámci toho vašeho webu. No a potom vlastně stačí říct kamarádům, aby na vás odkázali, respektive vy to můžete dělat jinak. Čím víc odkazů seženete, tím líp. Ale ten základ je, že máte třeba spřátelný bary, spřátelný restaurace, spřátelný prodej. Máte firmy, které vám dodávají, ať už skleničky, zboží, alkohol, tak je poproste, aby, když jsou tam vaši dodavatelé, aby na vás odkázali z vašeho webu. Za čím víc odkazů budete mít, tím líp. Ať už těch interních, to znamená v rámci toho webu, anebo externích, ale ty, kteří vedou z jiných webů na ten váš. A samozřejmě tady je krásně vidět, já jsem dělal zase srovnání, co se týče těch odkazů, zase pár těch barů, takže je tady Špejle, je tady Buxus, je tady Casa Havana, Leffler a Latte Coffee a tady vidíte ten druhý řádek referring domains, kolik domén na ty weby odkazuje. Tady vidíte, že Buxus je na tom úplně nejlíp, takže Buxus gratuluju, dobrá práce, ale ty ostatní, třeba Latte Coffee, taková má jenom 13, což je fakt strašně málo. Zkuste na tom zamakat a popřemýšlet, jak zařídit to, aby na váš web nějaký jiný weby odkazovaly. Takže, jak jsem říkal, poproste kamarády, kolegy, zákazníky, zejména ty lidi, kteří k vám rádi chodí, to udělají s radostí. Já to udělám s radostí, takže pokud k vám chodím, tak mi napište, já vás odkážu. Tak. A tady je ukázat toho single page webu, o kterém jsem mluvil. Tohle je třeba Špejle, jak vypadá. Ten web je vlastně jedna dlouhá nudle, jedna dlouhá špejle, bychom možná v tomto případě řekli. A je tam ten problém, že já nedokážu odkázat třeba na stránku kontakt, nedokážu odkázat na stránku menu, nedokážu odkázat na ty jednotlivé podstránky. Je to samozřejmě neideální. Je to v pohodě, že máte jednu stránku, kde je 5 informací, a v tu chvilku to máte takhle rozsekaný, tak tyhle ty single page weby pro vyhledávače nejsou vůbec dobrá věc. Takže já chápu, že to asi Špejle teďka nebude předělávat, a kdyby náhodou chtěla, tak je to určitě moje doporučení. Běžte do toho. Tak, ale může se vám stát, že prostě nemáte web a je to úplně v pohodě. Já si myslím, že se ho samozřejmě můžete udělat, ale když už ho nemáte, tak si udělejte aspoň zápis na Google Mapách, což se teďka jmenuje Google Moje firma. A tady vidíte, že když já dám do vyhledávače nejlepší bary v Praze, tak mě to ukáže takovýhle ten výsledek. No a protože potřebujeme trošku poladit mikrofony, tak teďka si dáme krátkou přestávku, tak na 5 minut, a pak budeme pokračovat a já vám řeknu o té Google Moje firma. Tak 5 minut a hnedka jsme zpátky. Tak, už jsem zase zpátky, doufám, že jste zpátky i vy. My jsme tady ladili trošku mikrofon, protože slyšeli jsme nějaký šum. Teď je to opravený, mělo by to být lepší. Doufám, že to bude lepší i pro vás, jak to vypadá u nás, a budeme pokračovat. To znamená, teďka na začátku jsme prošli vlastně, jaký je smysl webu, co tam dávat a proč, a co na kterých místech mít za obsah, aby to fungovalo dobře, jak pro zákazníky i pro ty vyhledávače. Ale samozřejmě asi většina z vás ví, že existuje spousta platform, kde můžete mít nějaký svůj profil, a jedna z nich jsou Google mapy. Jo? A ta registrace do Google Map, to se jmenuje Google Moje firma, a všechny ty zápisy, které vidíte tady na tom slajdu, to vlastně zařizuje ten váš zápis Google Moje firma. Jo? A jak vidíte, dal jsem nejlepší bary v Praze a vidím tam Black Angels, Aloha, Hemingway, není tady Havana, to nechápu, jak je možný, přitom je to nejlepší bar v Praze. No ale budiš. Takže Google Moje firma, a vy si můžete udělat profil tady a můžete tam napsat všechny ty důležité informace. A jak tady vidíte, tak je tady napsaný, kde já jsem to navštívil, je tam ta adresa, můžu si tam i rezervovat stůl, je tam web, telefon, všechny ty důležité informace, o kterých jsem před chvilkou mluvil, že jsou potřeba. To znamená, nemáte-li web, tak si prosím vás zařiďte aspoň tenhle ten zápis, protože lidi ho dost často hledají. Ono to totiž je propojený, že lidi dost často vyhledávají přes Google mapy, a ty Google mapy samozřejmě v sobě mají tyhle ty informace, takže když někdo si to jde do navigace, tak jde většinou přes ten váš profil. Takže základ u té Google Moje firma je, vyplňte maximum informací. Cokoliv lze vyplnit, prostě vyplňte. To znamená, tady vidíte, že třeba profil jednoho z mých klientů, který zprvu, to má vyplnit jenom na 85%, takže to čísilko, který vidíte v té administraci, byste měli mít ideálně na 100%, anebo by tam, když tam ale ta položka vůbec není, tak to znamená, že je to vyplněný na 100%. To je boží. No a tady vidíte, co všechno lze vyplnit. Jo? Tadyhle třeba je aktuální situace, je vaše firma teďka v provozu, nabízíte teďka ještě nějaké služby na místě, třeba to okýnko, nabízíte nějaké online služby, jo? Všechno tam můžete vyplnit. Super věc je, a o tom se moc neví, jo? Ty Google mapy umožňují vlastní příspěvky, které se zobrazují v výsledcích vyhledávání. Je to vlastně taková malá sociální síť přímo vyhledávání Google, a vy tam můžete dávat propagační příspěvky. Tady vidíte aktualizace, události, produkty, služby, nabídky, a má to trvalo 2 týdny, takže vy tam něco dáte a za 2 týdny to zmizí a musíte tam dát další. Ale je to super, to znamená, že někdo hledá třeba nějaký bary, vy se tam objevíte a objeví se tam přesně tato nabídka. Takže jmenuje se to příspěvky, je to právě v té administraci Google Moje firma, koukněte na to a zkuste to tam vyplnit. Jo? Recenze. Kriticky důležitá věc. Já vím, že je to taková bolízka, protože občas se najdou lidi, kteří jsou, jak se to říká slušně, osina v zadku, a občas tam píšou věci, které nejsou pravda, jsou naštvaný, a občas si to i někdo vymýšlí. Ale ty recenze opravdu slouží k tomu, že lidi se podle toho rozhodují. Takže třeba tady vidíte, jak s tím pracuji já na každou recenzi odpovím, i na tu pozitivní. Hezky poděkuju, protože jsem rád, že se těm lidem u mě líbilo. Jo? Zkuste to dělat taky, a když už nebudete odpovídat na ty pozitivní, 100% odpovídejte na ty negativní, jo? Protože ten člověk to patrně už nezmění, ale když si to někdo pročítá, tak ho zajímá, jak reagoval majitel toho podniku na tu negativní recenzi. Jestli to byla pravda, nebyla to pravda. A tady třeba vidíte, že na první ukázka nějaká paní Sobodová si tam stěžovala, jo? Ale ten podnik opravdu odpověděl, jo? Komunikoval s ní, a je vidět, že odpovídal i velice hezky. Jo? Pak je podnik další, 2, a tady vidíte, tady jsou špatné recenze a oni to ignorují. A já si říkám, když ignorují tu špatnou zpětnou vazbu, nebudou ignorovat i mě jako zákazníka? Je ta hospoda vůbec dobrá? Jo? Chci já tam jít, nechci jít radši do nějaký, kde i z těch recenzí poznám, že jim jde o toho zákazníka. A protože to vy musíte teďka, až se ty hospody a bary otevřou, dávat najevo primárně, že vám jde o toho zákazníka. Takže a samozřejmě, pokud k těm recenzím, jo, pokud víte, že k vám chodí lidi, kteří jsou spokojení, tak je prostě poproste. Prosím vás, nenašel byste si chvilku, víme, že k nám chodíte už 2 roky, myslíme, že jste spokojeni, jak byste sem asi nechodil. Nemůžete nám napsat recenzi, vytiskněte si kartičky, dejte je na stolik, kde dejte odkazy a QR kódy na možnost toho hodnocení a všechny tyhle ty věci. Takže nebojte se toho a s těma recenzema musíte prostě pracovat. Zprávy Google mapy umožňují, že vám ten člověk může psát přímo dotazy přes tuto aplikaci. Takže když si to aktivujete, tak je dobrý, aby vždycky někdo z toho podniku to měl instalovaný na mobilu a dokázal rychle odpovídat. Jo? To se může samozřejmě stát taky. No a fotky, dávejte tam fotky z akcí, z barů, a samozřejmě tam budou i fotky od vašich nějakých zákazníků, ale čím víc fotek, tím určitě lépe. Foťte to, co tam máte, jaký produkty tam máte, nafoťte si tam meníčko, nafoťte si tam stoly, nafoťte si, jak vypadají třeba i toalety, jo, prostě všechno, co je pro ty lidi důležitý. No a vy můžete nabízet i služby, to znamená, nabízíte-li třeba nějaký speciální degustační menu, nabízíte rozvoz, nabízíte cokoliv dalšího, je tam sekce služby, a všechno tohleto si tam dejte. Jo? Ono se vám to těm lidem tam objeví a budou vědět, co všechno vlastně u vás nabízíte. Jo? To znamená, nebojte se opravdu vyplnit maximum těch věcí, tak jak jsem říkal na začátku. Tohle je boží věc. Otázky, odpovědi. Anglicky frequently asked questions. Boží věc. Lidi vám můžou psát a vy tam můžete odpovědět. Ale co je výhoda? Vy si ty otázky odpovědi můžete napsat sami. To znamená, víte, že se lidi často něco ptají. Tak si tam sami napište. A od kolika máte otevřeno? Máme otevřeno každý den od 17 až do půlnoci. Jo? A jaké máte ceny? No, naše ceny se pohybují tak a tak. A co máte nejlepšího v nabídce? Naše nejlepší nabídka, co máme, je to a to. Jo? Takže nebojte se opět otázky a odpovědi zase využívat. No a když už máte ten zápis na těch Google mapách, určitě doporučuji i firmy.cz. No a tadyhle, to je ode mě všechno. Já samozřejmě, téma SEO je záležitost hodně obsáhlá, já bych o ní mohl mluvit hodiny a hodiny, což většinou dělám na svých běžných školeních, které jsou třeba celodenní nebo někdy i dvoudenní, třídenní, ale já jsem s tím nechtěl zasahovat, protože mi je jasný, že máte spoustu práce, hlavně s řízením toho podniku. Ale myslím si, že když splníte ten základ, co jsem vám řekl, během této vlastně necelé hodinky, máme teďka 10:36, takže během nějakých 30-40 minut, tak to pro vás bude důležitý. Ale protože právě vznikne spoustu dotazů, tak já jsem založil tuto skupinu, kterou najdete na této adrese. Můžete si načíst i ten QR kód, v tom QR kódu je vlastně adresa této skupiny, ta URL. A tam já, a doufám, že budou mít čas i mý kolegové, se budeme snažit zodpovídat vaše dotazy a samozřejmě, pokud to nebude stačit, tak se nebojte ozvat. Moc rád vám pomůžu a určitě vymyslíme něco, jak to udělat, aby vy jste byli spokojení a já byl taky spokojený. Za mě je to teďka všechno, protože já tady teďka nejsem připojený k internetu, tak já se nemůžu podívat, nebo jsem připojený, tak když mi dáte chviličku, já se zkusím teďka podívat na ty vaše dotazy, jestli tam nějaký jsou. A nevím, jestli mi to teďka půjde. Tak. A zkusíme se kouknout na Facebook. Jestli já se tam připojím a uvidím tam ty vaše dotazy. Tak mi dejte chviličku a klidně do chatu teďka můžete psát, jestli tam teďka máte, že máme tak ještě 6 minut a já bych to určitě rád využil. Tak. A já tady ale nevidím ten chat, takže... A už ho vidím. Tak, a já se kouknu. Tak, tady, jestli bude dohledatelný záznam, jasně. Ten záznam bude určitě na YouTube, kam až tohleto vysílání skončí, tak ho tam uložíme. A samozřejmě to všechno nazdílím i v té skupině. Mikrofon je na odchodu, no jasně, ten jsme řešili, takže to je v pohodě. Tak. Bezva. Tady Karel Souček píše Heureka. Nevím, jestli myslí Heureku.cz, nebo jestli je to citoslovce. Takže, Karle, děkuju. Ta. Super. Tak. Není to bohužel americké R, je to chyba mé výslovnosti a zní to, jako kdybych byl prostě ze Spojených států, ale to mé R je prostě, jenom že neumím vyslovit R správně. Takže to opravdu není tak. Tak, super. Tak, dotaz. V našem Google Business nevidím FAQ. Napište mi prosím dotaz do té skupiny, já mám tam hodím screenshot ze svýho, abyste věděli, kde to najít. Štefan Novák se ptal, takže Štefane, napište dotaz do té skupiny, já vám tam ukážu přesně, kde byste to mohli najít. Ze sekci fotky na Google Moje firma se řadí fotky dle naší preference. Ne, řadí je Google podle prostě toho, jak on si myslí, že je to správně. Takže bohužel. Má pozitivní vliv na potenciální zákazník. Jo, to jsou asi ty recenze a fotky, určitě. Když přidáte k pozitivní recenzi hashtag, jistě to pomůže. To se přiznám, že nevím. Jestli to pomůže, tak je to možný, ale přiznám se, že jsem se s tím nesetkal, ale taky nevím všechno. Takže to, ano. Tak. Takže tak, další dotazy, on je tady 65 komentářů, já tady další nevidím, tak já si je potom projdu detailně. To znamená, já vám moc krát děkuju za pozornost, klidně se dál ptejte, já to budu procházet, budu to zapisovat. Pokud chcete nějakou sofistikovanější odpověď, napište to rovnou do té naší skupiny. A my si teďka, předtím, než si dáme pauzu, tak by tady mělo být, protože to vy nevidíte, co vidím já. Tady přede mnou jsou světla, kamera, lidi, počítače, zařízení. A všechno tohleto vzniklo kvůli tomu, že firma Eventechnix, která vlastně tohleto zařizuje, vlastně včera s Pavlem Burešem zdarma tohleto všechno zařídila. Takže já bych jim chtěl strašně poděkovat a snad by tam mohla běžet i nějaká jejich propagace, abyste věděli, kdybyste chtěli udělat nějakou takovouhle událost, na koho se obrátit. Ten mikrofon by už teďka měl být v pořádku a budeme pokračovat teda asi, já nevím, za 10 minut, 5 možná, 5-10 minut. Já si myslím, že Eliška by měla být už připravena, protože já jsem to stihnul rychleji. A pak nastoupí Eliška a aspoň bude mít víc času, protože samozřejmě jako žena se poslouchá mnohem lépe, než takový fousatý chlap. Tak jo. Takže za mě všechno a díky moc a těším se na vás zase. Ahoj. Dobré dopoledne, doufám, že mě všichni dobře vidíte. Já moc děkuji Pavlovi Ungrovi za pozvání, on to všechno vymyslel, on to všechno spáchal a přizval mě k tomu a za to jsem moc ráda, že jsem mohla přispět taky trochu svého do mlýna. Já jsem se rozhodla, že tu následující hodinku a to moje dnešní povídání budu směřovat spíš k těm z vás, kteří jste v panice. V panice jste velmi pravděpodobně všichni, a nejenom z horeky v panice jsme asi všichni na celé téhle planetě, ale říkala jsem si, že ti, co už sociální sítě aktivně používají a nabrali nějaké zkušenosti, tak možná tuší, jak s tím zacházet a jak fungovat. A proto to dnešní povídání budu směřovat spíš k začátečníkům, mírně pokročilým, kteří jste možná ty sociální sítě doteď nevytěžovali úplně naplno. Možná teď řešíte, že by se s tím mělo něco dělat. Ať už založit sociální sítě, nebo nějak obnovit sociální sítě, aktualizovat sociální sítě a pohrát si s tím, aby fungovaly tak, jak mají a aby vám teď přinesli co největší užitek, protože prostě všichni jsou v onlineu. První věc, na kterou jsem se chtěla zaměřit je, a teď je to fakt pro ty z vás, kteří řešíte, ježišmarja, nepoužívali jsme sociální sítě, co budeme dělat? Takže jakou sociální síť vybrat? I pokud třeba už máte Facebook, tak možná řešíte používat nějakou další sociální síť, prozkoumat, jestli nám nějaká jiná sociální síť nepomůže. Máme si založit YouTube, máme jít na Instagram, Ježíši Kriste, máme si zakládat TikTok, pomůže nám to k něčemu. Těch sociálních sítí je v obrovském množství a není úplně jednoduchý se v nich vyznat, není úplně jednoduchý jim dát nějaký řád a zamyslet se nad tím, která z nich pro vás bude nejužitečnější. Já vždycky říkám, že máte používat primárně takovou sociální síť, na které je vaše cílová skupina. Což může být občas zapeklité, protože málo kdy, nebo občas se stane, že nevíte, kde která cílová skupina teda je. Takže když to řekneme úplně nejjednodušším způsobem, věřím upřímně tomu, že tohle jsou dvě sociální sítě, na kterých by HoReCa segment měl být, anebo na nich měl začít. Facebook má v současné době v České republice přibližně 6 milionů uživatelů. Má obrovskou výhodu v tom, že je demograficky hodně roztříštěný, takže tam najdete mladý lidi, najdete tam starý lidi, ať už si pod starý představíte kohokoliv, najdete tam lidi z města, najdete tam lidi z vesnic, najdete tam lidi z pohraničí, různý příjmové skupiny, najdete tam generální ředitele, najdete tam uklízečky, kohokoliv. A pořád je to největší sociální síť, jak pohledem počtu uživatelů, tak pohledem toho, kolik toho opravdu reálně na té sociální síti vznikne. Instagram obecně je vnímán jako sociální síť pro mladé, ale já už bych neříkala úplně mladé, já bych řekla spíš mladší, první půlku života. Dá se předpokládat, že někde kolem 30, 35 začne výrazně klesat, nebo spíš 35, 40, ono se to pořád posouvá, začne výrazně klesat ta křivka uživatelů. Ale to neznamená, že tam lidi nejsou, že tam nejsou lidi starších ročníků a nepoužívají to. Ale obecně můžeme říct, že Instagram je pro trošku mladší generaci, pro ty hipstry. Ono zase ty nejmladší už tam možná zase jako tolik nefigurujou, možná už pro ně je zajímavější TikTok a nějaké další sociální sítě, ale do toho dneska úplně nechci zabíhat. Facebook, Instagram jsou podle mě ty nejzásadnější sociální sítě, které máte teď řešit. Kdybyste si měli vybrat jednu, pořád se přikláním k Facebooku a není to jenom proto, že je cílovka, ale je to i proto, že je tam víc možností. Já se k tomu ještě dostanu, například skupiny, události a další věci, které vám můžou v té propagaci a v komunikaci pomoct. A Instagram může být doplňková záležitost. Ale tohle jsou opravdu dvě sociální sítě, na které byste se teď měli zaměřit. Pokud některou z nich nebo obě nemáte, já potom tyhle slajdy dám do skupiny na Facebooku, takže budete tam mít i tyhle odkazy. Jo, ale tohle jsou odkazy, které vám na vás navedou na informace o založení a na možnosti založení účtů na těch jednotlivých sociálních sítích. Na Facebooku je to relativně jednoduchý, pokud máte účet na Facebooku, já doufám, že ano, tak vlastně po kliknutí na tuhle stránku se můžete prokliknout na založení firemního profilu. Na Instagramu to funguje tak, že si vedle stávajících profilů, pokud nějaké máte nebo mají vaše děti, tak si vlastně založíte bokem ještě další úplně nový účet. Nepotřebujete soukromý profil na to, abyste se zakládali stránku, prostě založíte další účet, jenom si ho pak můžete přepnout do firemního nastavení a dělat tam nějaké další firemní věci. Takže první krok je, jakou sociální síť vybrat. Eliška radí Facebook, případně pokud chcete dvě, tak Facebook a Instagram. Založit účet. Po založení toho účtu, než tam začnete vrhat davy, tak první věc je vyladění toho účtu. To znamená podívat se, co všechno tam můžete vyplnit, jak to nastavit. Nezapomínejte na otevírací dobu, nezapomínejte na všechny ty informace. On to říkal Pavel hrozně hezky, on mi ušetřil pár minut času, když s váma mluvil o tom, že vlastně vy potřebujete nejenom na webu, ale i na sociálních sítích, kdekoliv můžete dát lidem vědět, v jaké jste fázi, jestli máte otevřeno, jestli máte okýnko, jestli máte e-shop, co děláte. A sociální sítě samozřejmě jsou na to taky ideální. To znamená, ideálně ve chvíli, kdy přijdu na váš profil, tak bude super, když hned uvidím, jasně, hele, mají otevřeno, vypadá to, že to je aktuální, protože to třeba dali i do nejnovějšího příspěvku, nebo ten příspěvek připíchli nahoru, takže vypadá to, že to je živý, že to není půl roku starý příspěvek. Tady mají odkaz, tam se dozvím víc, tady je přesná adresa, všechny ty věci, které tady je kontaktní e-mail, kdybych se jich na něco potřeba zeptat, telefonní číslo. No, takže snažte se vyplnit všechno, co jde. Pokud jde o úvodní fotografii a profilovou fotku, u profilové fotky je to celkem jasný. Tam dávejte logo vašeho podniku nebo vaší firmy. Do úvodního obrázku můžete dát šum ve vaší firmě, co děláte. Můžete tam právě přesně dát i nějaký banner, s otvírací dobou a s těma základníma informacema, co se u vás děje. Skvělý je i to akční tlačítko, který najdete pod obrázkem. Všimněte si, já jsem vám sem dala 3 příklady. Kantýna tam vyloženě má možnost, si můžete vybrat, jo, z celkem široké nabídky textů, které na tom tlačítku budou. Kantýna tam má objednat jídlo, jasně říká, až je ta URL adresa kantinadomu.cz, jasně říká, hele, můžu si u nich objednat jídlo s dovozem nebo s vyzvednutím. Naše maso říká koupit, chápu, půjdu na e-shop, můžu si koupit maso. Penzionu Sebastiana, tam má tlačítko rezervovat. Těch možností tam je fakt hodně, takže se podívejte, která z nich nejvíc bude ladit tomu, co chcete říct. Hodně firem a hodně barů, hodně restaurací, hodně kavaren, tam má poslat e-mail. Já si nemyslím, že v současné době je to to nejdůležitější tlačítko, co lidi chtějí. Jo? Myslím si, že tady ty 3 možnosti, a jak říkám, jsou tam i další, jsou taky akčnější a použitelnější. A ještě v kontextu toho, že by na tom bannerovém obrázku bylo podrobnější informace, co ty lidi můžou dělat. Prostě, když lidem nakreslíte cestu, tak oni po ní půjdou. Jo? Já si myslím, že to životní moudro je někde jinde a řekl ho někdo jinak, ale ve zkratce Eliška to říká takhle, nakreslete jim cestu, ať se k vám dostanou a ať ví, že to je vlastně jednoduchý a že to nebude nic extrémně komplikovaného, dostat se k vašemu pití, dostat se k vašemu jídlu a dostat se k tomu, co jste schopným vlastně v současné době nabídnout. Na Instagramu se mi hodně líbila, jsem narazila na kavárna, co hledá jméno, ta tam má vyloženě v tom bio, na Instagramu se tomu říká bio, v tom úvodním textíku, mají vyloženě napsáno okýnko otevřené pondělí, neděle 8 až 18. A pro mě je to vlastně strašně důležitá zpráva. Dobře, dejme tomu, že máte hotovo, máte připravený to nastavení, nebo už to máte z dřívějška, ale hele, i vy, kteří máte sociální sítě. A já vím, že řešíte spoustu jiných problémů, ale prosím pěkně, podívejte se na to, co teď vaše sociální sítě říkají. Podívejte se pořádně do nastavení, podívejte se na to očima návštěvníkama, podívejte se, co vaše profily aktuálně říkají, jak jsou aktuální, jestli je tam všechno správně. Teď je ten nejdůležitější čas, protože lidi budou chodit na internet a budou chodit na sociální sítě se podívat, jestli k vám můžou dorazit. Když jsem se včera připravovala a hledala jsem, kde udělat nějaký zajímavý print screeny. Já jsem nechtěla jít print screenama těch špatných příkladů, ale narážela jsem dost často na to, že ty sociální sítě nemají úplně aktuální informace a i ty lepší, i ty fakt dobrý, který třeba sleduju i já, tak je vidět, že teď řešili trošku jiné věci, ale možná by měli mrknout na to, jestli všechny odkazy jsou aktuální, jestli aktualizovat tlačítko a tak dále, tak dále. Takže vy, kteří nemáte, zakládejte a vy, kteří máte, tak si dejte 10 minut na to, abyste se na všechny svoje profily podívali a zkontrolovali, jestli je tam všechno tak, jak má, jestli opravdu ten zákazník se dozví to fakt tou nejjednodušší formou se dozví přesně, co může udělat a jak k vám může dorazit. No a pak přichází další důležitá fáze a v případě toho, že máte nově založený profily, tak než začnete zvát lidi, tak je fajn, aby tam byl nějaký obsah. Případně, pokud už máte založené profily, ale moc jste se o ně nestarali, tak dejte chvilku času tomu, že tam nějaký obsah takzvaně do zdi připravíte. A teď co vlastně na těch příspěvcích mít? Já bych byla moc ráda, kdybyste s nimi fakt komunikovali co nejupřímněji. To znamená, vyhněte se takovým těm hardcore prodejním billboardovým příspěvkům, ale snažte se s těma lidma mluvit o tom, v jaké jste aktuální situaci. A teď prosím pěkně, nemyslím fňukání, nemyslím v každém příspěvku prosit o pomoc, ale opravdu upřímně říkat, hele, situace je taková, takhle my teď fungujeme, dávat tam klidně fotky ze zákulisí, ukazovat, jakoby, co děláte, jak o tom přemýšlíte, jak na vás dolíhá tahle situace, ale jak s tím vlastně bojujete, co děláte, kde vás můžou ty lidi kontaktovat. Ukazujte na sociálních sítích lidi, ukazujte tam autentické fotky. A já jsem na tom poslední a ty poslední odrážce je řekněte, jak vám můžeme pomoct. Před chvilkou jsem říkala, nefňukejte, neříkejte to v každém příspěvku, ale to neznamená, že si o tu pomoc nemůžete říct, ale prostě úplně přirozeně mluvte s lidma. Jako kdybyste to posílali svým přátelům, kteří se vás zeptají, hele, jak se vám teď daří, Dokážu si představit, že možná přátelům se trošku popláčete a takovým tím vzdálenějším přátelům řeknete, no hele, je to prostě těžký, ale podívej, prostě rozjeli jsme tohle, dáváme do pucu tohle, aktualizovali jsme si web a všechny tyhle věci vlastně můžete dávat i na sociální sítě. Berte své zákazníky jako takový vzdálení přátelé. Ne ty, kterým voláte ve 4 ráno, ale tím, kterým prostě tak nějak trošku upřímněji, ale zase ne úplně sdílíte, co se děje a jak se máte a jak s tím bojujete. Já tady mám pár příspěvků a já jsem vycházela, já vím, že si říkáte, no jo, má tady zase ambiente, má tady dyše a všechny tyhle stránky. Já jsem vycházela, na sociálních sítích je strašně moc profilů. A já bych mohla hledat ty špatný, já bych mohla hledat ty maličký, ale já jsem se prostě rozhodla, že půjdu po těch stránkách, který sleduju nebo který znám a pokusím se na nich najít to, co funguje a mohlo by vám pomoct jako inspirace. Takže není to tak, že bych jako šla jenom po těch nejznámějších jménech, šla jsem po těch, který sleduju. A i ti nejlepší občas, nebo ti nejlepší, prostě ti, který považujeme za dobrý a za šikovný, jako ty za vodou, že ty to mají vyřešený a nemusí se ničím trápit, tak taky dělají věci, na které vás chci upozornit a proto jsem ty příspěvky vybrala. Třeba když ten první příspěvek hamburgerem, ono to na tom slajdu možná nevidíte, ale, a to je to, co jsem vám vlastně chtěla říct, ta fotka hamburgeru je máznutá. Je vidět, že je vyfocená míň profesionálně, pravděpodobně je vyfocená na mobil a není úplně nejdokonalejší. A to je to, co s váma chci sdílet a proč jsem tam tuhle ukázku dala. Ono není potřeba, abyste si... Hele, bylo by to fajn, pokud někoho takového po ruce máte, ale není potřeba, abyste utráceli v současné době obrovský peníze za profesionálního fotografa. Pokud někoho ve svých řadách máte, pokud vám někdo s tím je ochoten pomoct a fotit hezký a dobrý fotky, je to samozřejmě velký plus, protože sociální sítě a obzvlášť Instagram jedou na fotografiích a kvalitní fotografie, ale taková ne už přes příliš kvalitní. Já říkám těsně před branami fotek z fotobanky. Jo, kvalitní, ale ne přehnaně, aby si lidi mysleli, že to jste čorli někde na fotobance a vydáváte to za svý. Ale hezká ukázka je toho, že vlastně nepotřebujete to nutně. Jo? Nemůžete jako extrémně rozmazané fotky, bylo by fajn, kdybyste s tím mobilem uměli aspoň trošku zacházet, možná to prohnali sem tam nějakým filtrem, ale... nemusíte nutně mít profíky. Jo? Může ta fotka být trošku máznutá, ona vypadá o to autentičtěji, nebojte se toho. Tady Café Karlín. Každý den téměř říká, hele, dneska je to takhle, dneska máme tohle, vyfotí aktuální situaci a já vím, že takhle to tam bude vypadat ve chvíli, kdy přijdu. Rodinný pivovar Švihov, jo, autentická komunikace, mrkněte se na ně, hezky, upřímně komunikujou, není v tom žádná, podle mě, bulvární záležitost, ale prostě taková příjemná, srdečná komunikace s přáteli. Taky tam nejsou žádný extrémně profesionální fotky, ale o to důvěryhodněji to vypadá. Gabi Café, já jsem z Říčan, chodím tam občas na dobroty nebo pracovat a napsala jsem tam celkem velkou část knížky, jak na sítě. A když se podíváte na zase jejich Facebook, líbí se mi, že normálně natvrdo do obrázku dávají telefonní číslo, e-mail, objednejte si u nás. To je taky jedna z hodně zásadních věcí. Když byla první vlna covidu, tak já si pamatuju, že jsem objednávala věci z Bystra, tady v Říčanskýho, který dalo na své webové stránky, nebo na své facebookové stránky dali PDF-ko. Odkaz na PDF-ko. Nebo do nějaký skupiny, myslím si, že facebookový, tehdy dali PDF-ko, kde byla jejich nabídka a byl tam telefonní číslo, byl tam e-mail, bylo tam číslo na WhatsApp a asi 3 týdny jsme objednávali s nimi přes WhatsApp dobroty, pečivo, italský šunky, sýry v jiných skupinách a proto jsem zmiňovala na začátku skupiny na Facebooku. V jiné skupině jsme si našli, že lokální zemědělec prodává zeleninu, začali jsme u něj nakupovat zeleninu. V jiné skupině jsme se zase dozvěděli, že restaurace na náměstí prodává kupóny. Takže i skupiny a komunikace ve skupinách, to najdete si ty lokální skupiny, já předpokládám, a možná můžu vycházet ze svého subjektivního chování, ale předpokládám, že teď mnohem víc než kdykoliv jindy pro vás budou důležití hlavně lidi z okolí. Takže najděte si lokální skupiny, najděte si na Facebooku fakt groups lidí a každá malá obec, každý místo má nějakou takovou skupinu, kde lidi komunikují. Tady v Říčanech jsou minimálně 2-3 skupinky říčanský. Podívejte se do nich, napište tam, dejte tam nějakou podobnou nabídku, pokud vám to správce dovolí, a upřímně věřím, že když to s ním proberete, tak s tím nebude mít problém. Pokud jako řešíte, ježišmarja, my to musíme mít dokonalý. Já jsem před covidem taky řešila, že nebudu dělat webináře a nebudu dělat online školení, protože na to nemám super profesionální kameru a nemám na to studio a nemám na to světla. A ve chvíli, kdy přišel covid, tak jsem prostě zapla notebook, zapla jsem webkameru a začala jsem dělat školení a přestala jsem si čekat, až něco bude. A stejně tak to můžeme udělat my. Když prostě nemáte e-shop, tak lidem dejte telefonní číslo, WhatsApp, dejte jim mail, dávejte jim takhle do příspěvku na sociální sítě přesné informace a přesné instrukce, jak si u vás můžou objednat. Crow Kitchen, super fotka, hezká fotka. A dala jsem je sem proto, protože pozor na to, je velmi pravděpodobně sdílená z Instagramu. Já na svých školeních pro lidi, kteří chtějí posunout sociální sítě trošku dál, tak vždycky říkám, že není úplně OK dávat stejný obsah na Instagram, na Facebook, případně na všechny sociální sítě. Pro potřeby covidu odpustíme si to, není čas ztrácet čas, není čas šišlat se s každou sociální sítí zvlášť, takže pokud se rozhodnete, že na obě sociální sítě budete dávat ten stejný obsah, tak prosím aspoň to nedělejte stylem, že dáte automaticky z Instagramu ten příspěvek sdílet na Facebook, protože pak se může stát to, co se stalo Crow Kitchen. Všimněte si, že tam je označený World Check a Dáme jídlo, což jsou jejich usernames na Instagramu, ale ono se to na Facebook nepřenese, takže to vypadá trošku divně. Pozor na tyhle drobnosti. Jo? Nejjednodušší cesta je, že když dáte na Instagram příspěvek, tak ho normálně zveřejněte na Instagramu a až bude zveřejněný, tak můžete kliknout na ty 3 tečky nad obrázkem. Kdokoliv, můžete si to vyzkoušet teď, jestli vezmete do ruky mobil se svými nějakými příspěvky. Když rozkliknete u zveřejněného příspěvku svého 3 tečky, tak tam máte možnost sdílet. A když se vám otevře, tak si právě můžete vybrat i sociální sítě, na které to budete sdílet, a můžete přepsat nebo upravit ten text, který tam je. To znamená, na ty ostatní místa se vám to bude sdílet s aktualizovaným textem, na Instagramu to zůstane tak, jak jste to napsali. Mám tady i cukrárnu Myšák, jenom ukázku, jasně zase mají profi fotky, ale líbí se mi zase teda sdílený z Instagramu očividně, protože tam je Liftago a je tam zavináč, nenačetlo se to, ale jo, vlastně ukazují fotky a říkají, hele, můžete si to nakoupit u nás, ukazují, jak ty věci fungujou. Takže to jsou taky jako malý příklady, jak by se to mohlo dělat. Moje opravdu nejjednodušší rada. A teď vás nechci zahlcovat různýma druhama příspěvků a možností a toho, co reálně byste mohli dělat a jak si připravovat publikační plány a sednout si nad strategií a podobnýma věcma. Teď se fakt bavíme o první pomoci. A ta první pomoc říká, vykašli se na strategii, začni lidem říkat, co teď aktuálně děláš. Jo, Melville na to dokonce vydal takovou hezkou knížičku, jmenuje se Ukaž, co děláš, před pár lety, a pro mě byla naprosto zásadní a strkala jsem ji skoro každému na školeních, protože jsem ji považovala za nesmírně užitečnou. Dejme tomu, že máte připravený první příspěvky a už jste ready začít lidem říkat, hele, máme Facebook, nebo znova říkat, hele, dobře, flákali jsme to, ale už máme znova Facebook, už máme znova Instagram, jedeme tam, jsme tam živí. Jak tam dostat vlastně reální lidi? Jak dát lidem vědět, že máte ty svoje profily. Tady máte pár příkladů. Jo? Pokud máte e-maily, rozešlete na všechny strany e-maily, stávající zákazníci nebo bývalí zákazníci, pokud máte nějakou komunitu kolem sebe, newsletter, cokoliv. Dejte si odkazy na ty sociální sítě do svých podpisů, tím myslím podpisy v e-mailové komunikaci. Dejte si odkazy na web. Dejte na ostatních sociálních sítích vědět, když už se založíte Instagram, takže hele, máme nově Instagram, jo, a napište to na Facebook. A naopak, jo, jakýmkoliv způsobem to prožonglovat. Mějte to na okýnku nebo v provozovně. Jo, pokud k vám lidi chodí, tak jim nám narvěte někde velkým nápisem, hele, sledujte nás na Facebooku, podpořte nás na Facebooku nebo na Instagramu, vždycky najdete aktuální informace, co je dneska, co máme dneska za nabídku. co je dneska na menu, pro co si můžete přijít, od kdy do kdy máme otevřeno. Jo, velký nápis, tady se dozvíte to nejlepší, to nejdůležitější. Pokud máte nějaké letáčky, pokud třeba balíte jídlo, dáváte k tomu nějaký letáček zase. To samé, co na provozovně, na obalech, všude. Jo? Kamkoliv vás napadne, kdekoliv váš zákazník nebo potenciální zákazník může přijít do kontaktu s vaší komunikací, narvěte jim tam, i hele, máme Facebook, máme Instagram, případně jinou sociální síť, když nás tam budeš sledovat, přesně tam se dozvíš vždycky ty nejaktuálnější informace, které můžeš dostat. A jak jsem zmiňovala, určitě bude fajn, když popřemýšlíte i o těch skupinách na Facebooku, to znamená, znovu opakuju, podívejte se na to, jestli nejsou lokální skupiny, zkuste si najít lokální skupiny, přidat se do nich a sdílet tam svou nabídku, ukázat, co teď máte k dispozici a jak můžete pomoct a jak můžou lidi pomoct vám ve chvíli, kdy jsou třeba v karanténě nebo bude lockdown, cokoliv, jak se s váma můžou spojit a co jim můžete dodat, případně domů. A trošku jsem přemýšlela, jestli to zařadit, protože spousta firem teď samozřejmě řeší rozpočty a řeší, jestli jako neskrachujou a každá koruna je pro ně strašně důležitá. Ale já si myslím, že i v těchto těžkých časech je strašně fajn, když se pustíte do placených kampaní. Protože každá koruna investovaná do placených kampaní vám může vydělat hodně peněz a může vám přinést zákazníky. A co je důležitý, nemusí to být nějak extrémně moc peněz. Já tady mám ukázku a já se pak přepnu naživo a ukážeme si, jak to vlastně reálně vypadá, jak ty věci fungují, že to není nic extrémně těžkého. Já s váma dneska nepůjdu, prosím pěkně, do nějakých hyperpokročilých záležitostí. Já vám ukážu jenom to, jakým způsobem fakt udělat tu nejjednodušší za 100, za 200 reklamu a jak ji zacílit, jaký tam máte reálně možnosti. A tady na tom slajdu vidíte print screen, ve kterém ukazuju jednu důležitou věc, která se obrovsky hodí barům, restauracím, bistrům, hotelům v některých případech určitě taky. A to je to, že vy můžete zacílit na lidi, kteří jsou v okolí. To znamená, vy připíchnete špendlík nad svoji provozovnu, nad svoje místo a máte možnost oslovit lidi v perimetru, který si zvolíte. To od 1 kilometru do, pokud se nepletu, 40 kilometrů, teď bych nekecela, ale to nepotřebujete. Jo? Ale dáte si tam prostě těch pár kilometrů do okolí, tady jsem to práskla nad Pražský hrad, no, kdyby nám náhodou někdo chtěl něco říct. A přidala jsem tam 1 kilometr a vy vlastně oslovíte lidi, kteří jsou v okolí toho 1 kilometru. Samozřejmě oslovíte lidi, kteří mají nastaveno v mobilu sledování, nemají vypnutou geolokaci, protože Facebook to bere z těch geolokačních věcí, ale věřte mi, že je spousta těch, kteří se s těmhle věcmi nezabývají, takže ve chvíli, kdy otevřou Facebook anebo Instagram, protože když děláte reklamy na Facebooku a Instagram je ve vlastnictví Facebooku, tak je to jedno z míst, kde se ta vaše reklama může zobrazovat. A pozor, může se tam zobrazovat i ve chvíli, kdy nemáte Instagramový účet, protože i firmy bez Instagramu můžou propagovat na Instagramu. Ono se tam ta reklama ukazuje s hlavičkou facebookového firemního profilu a po prokliknutí se právě dostanete na ten facebookový profil. Takže i když nemáte účet na Instači, může tam běžet vaše reklama. A teď si opravdu představte, já jsem to říkala i v době předcovidový, představte si, že máte restauraci, máte nějaký denní meníčko, a mezi 10. a 12. do okolí 1 kilometru vy posíte fotku toho meníčka a s nějakýma základníma informacemi a to by nebylo, aby někdo nepřišel k vám na dobrotu. Takže já teď přepnu na internet a ukážu vám, jak to vypadá a jak to funguje a znova opakuju. Pokud se to nezměnilo, tak minimální budget, od chvíli, kdy jsem za to posledně koukala, tak minimální budget je, pokud se nepletu, 20 korun. Je hodně ovlivňovaný kurzem dolaru, takže bývávalo 25, teď 20, nevím, jestli se to nevrátilo na 25, ale hele, 25 korun, když to nechám na těch 25. 25 korun na den není nic drastického. Samozřejmě, je to minimum, Za těch 25 Kč pravděpodobně jako nepřijdou tisíce lidí, ale je to ideální na osahání, na vyzkoušení si. Nelze ani předem říct, kolik za těch 25 Kč teoreticky k vám přijde lidí, může to být desítky, můžou to být málo a záleží hrozně na tom, jak ta reklama vypadá, koho zrovna v tu chvíli zasáhne. A teď nemyslím jako zasáhne, že ho uvidí, ale zasáhne na solar, že si řekne, aha, ideální čas si u nich objednat. Takže může to být hodně, může to být málo, záleží na tom, jak ta reklama zafunguje. No to není jenom o cílovce, ale i o tom, co lidem v té reklamě řeknete a jak to na ně bude fungovat. Ale je to ideální začátek. Jo, vyzkoušet třeba těch 50 Kč, 60 Kč, 100 Kč na jeden den, podívat se, co to udělalo, vyzkoušet si, jestli tam opravdu byl nějaký ohlas, jestli se zvýšila návštěvnost, vašich webových stránek, třeba pokud máte nějaký e-shop nebo nějakou jakoby online možnost objednávání, tak si můžete přes Google Analytics, přes návštěvnost zkontrolovat, kolik lidí přišlo ze sociálních sítí. No, těch možností je hrozně moc. I taková blbost, že se lidí na okýnku zeptáte, jak se o vás dozvěděli, nebo co je k vám dneska přivedlo a někteří z vás vám řeknou, no hele, my jsme to viděli na Facebooku, tak jsme dorazili. Dokážete mít, a fakt jsem zažila spoustu klientů, kteří to takhle dělají a dokázali si celkem, byť jako ne úplně přesně, ale změřit, že těch pár korun, který dali do Facebooku a Instagramu, tak se jim vrátilo na zákaznicích, kteří fakt přišli a řekli, já, my jsme viděli na Facebooku dneska, tak jsme tu, tak ukažte, a odkráčeli spokojeně s jejich produktama. Pojďme se přepnout, vydržte chvilku, já si jenom nazdílím s vámi obrazovku a ukážu vám, jak se to vlastně dělá a jak to funguje. Zkontroluji si jenom, že vidíte obrazovku, ale to trošku pozadu. Tak. A já jsem si tady otevřela příspěvek, který jsem dávala vlastně o dnešním školení naposledy na facebookovou stránku a ukážu vám jenom u ní, jakým způsobem se to propaguje. Hodně důležitá věc. Facebook, jste si možná všimli, v posledních měsících přecházel na nový vzhled a já když jdu na svoji facebookovou stránku přes takzvaný business manager, pokud nevíte, co to je, nepanikařte a zapomeňte, že jsem to řekla, tak je tady ještě starý vzhled, takový ten původní, jak stránky vypadaly předtím, ale pokud jdu na Facebook normálně přes Facebook a otevřu si Elišku Vyhnánkovou, já vám to jenom ukážu, já už jsem si rozklikal na nastavování reklamy, tak vlastně vypadá ta stránka takhle, jo? Tady mám správcovskou konzoli a tady je ten nový vzhled. Jedna taky důležitá věc, kterou jsem nachytala u strašně moc firem, je, že úvodní fotka se v novém vzhledu změnily se její rozměry. No, takže pozor na to, hodně často vidím, a měla jsem to i já, pokud tam je nějaký video nebo jakoukoliv fotku, tak se pravděpodobně udělaly na boku v tom novém vzhledu proužky, protože nebyla dostatečně široká. Tak si i zkontrolujte, pokud už máte nový vzhled, tak se podívejte, myslím si, že máte všichni, tak se podívejte, jestli náhodou úvodní obrázek není nějak zdeformovaný nebo není tam nějak nevzhledně posazený. Pozor na to. Viděla jsem to hodně často, když jsem se dívala včera na různé stránky. Jo, takže u někoho z vás to vypadá takhle, u někoho z vás možná vypadá ta stránka takhle ještě a tomu je poplatně i to, že trošku jinak to vypadá, když kliknete na propagovat příspěvek. A to je to, co s váma dneska budu dělat. Klikneme si na to nejjednodušší firmu, to je propagace příspěvku. Když na to kliknete, tak vyskočí okýnko, ve kterém vy si můžete nastavit tu úplně nejjednodušší a nejzákladnější reklamu. Jo, ještě vám znova ukážu, jak to vlastně vypadá, když kliknu v tom novém vzhledu. Takže jenom, abyste se nelekali. Ty informace, které tam nastavujete, jsou ale úplně stejné. Trošku k tomu tlačítku. Já nechci, abyste byli nějak extrémně vylekaní z toho, že to je jednoduché, anebo že jste možná slyšeli od profíků, že byste tohle dělat neměli. A velký profíci a lidi, kteří dělají jako od rána do večera reklamy, mají s tím obrovské zkušenosti, mnohem větší než já, tak dost často říkají, hele, neklikejte na tohle tlačítko, neklikejte na propagovat příspěvek. Uvádí různý důvody, ale lidi si z toho většinou odnesou, že to je drahý. Že když kliknou tady, tak to bude vlastně dražší a nebude to tak úspěšný, jako kdyby dělali reklamu přes sofistikovanějšího správce reklam, kde mají mnohem víc možností a mnohem víc způsobů nastavení. Oni tyhle experti ale zapomínají na to, že každý z nás někdy začíná a je mezi vámi pravděpodobně spousta těch, kteří jste reklamu na Facebooku nikdy nedělali. A tohle je ta nejjednodušší možnost, jak začít a jak si vyzkoušet, jak ty věci fungují, jak ten systém funguje. Takže nebojte se toho. Ono to dražší a levnější. Ono to je o tom, že tady v tom jednoduchém nastavení máte opravdu jenom hodně základní možnosti toho, co nastavit. A tím pádem, kdybyste to dělali přes ten sofistikovanější způsob, jo, já vám tady jenom ukážu, tady mám zrovna otevřený, vypadá to takhle, jo, a tabulky a grafíčky a čísílka a správce události, okruhy uživatelů. Ono to ani tak není nic extrémně náročného a složitýho, ale musíte se k tomu podle mě propracovat. Buď zajít k Elišce na školení, nebo zajít k někomu dalšímu na školení, nebo si to tak jako prostudovávat. On Facebook má spoustu i online kurzů a webinářů, online videí, takže člověk se do toho může postupně dostat, ale opravdu věřte mi, nejlepší je, pokud jste to ještě nikdy nedělali a bojíte se a nejste si úplně jistý, abyste něco neskazili, tak úplně nejjednodušší je kliknout opravdu na propagovat příspěvek. Má to jednu velkou výhodu v tom, že ve chvíli, kdy jste vlastně reklamu už nikdy nedělali, tak vy se v případě toho propagovaného příspěvku můžete vykašlat na jednu věc. A to je tvorba vizuálu a vzhledu a toho, jak ta reklama bude vypadat. Protože ona už je hotová. To je ten příspěvek. Ten příspěvek se bude šířit mezi lidi. A vy tím pádem vám odpadá taková ta starost, ježišmarja, tak co tam dáme za obrázky? A máme tam dát víc obrázků? Co tam teda napíšeme, aby ta reklama reálně fungovala? To už máte hotový. No, tím už se trápit nemusíte. Teď se jenom potrápíte tím, jak to dostat mezi lidi a co nastavit, aby to fungovalo. Důležitá první věc. Facebook vám tady říká, že on sám vlastně rozhodne a vybere, co je tím nejrelevantnějším cílem reklamy. Cílem se myslí to, co mají lidi udělat ve chvíli, kdy uvidí váš příspěvek, nebo komu je má vlastně reálně Facebook ukazovat. A jeho algoritmy, to všichni víte, nejsou úplně blbí. Ale prosím vás, pokud jste viděli dokument Social Dilemma na Netflixu, tak nejsou zas tak chytrý, jak to uvádí to Social Dilemma. To je někde mezi, ale už jsou natolik chytrý, aby vlastně ten váš obsah ukazovali lidem, u kterých je větší pravděpodobnost, že udělají tu aktivitu, kterou vy chcete. To znamená, když budete produkovat příspěvek a řeknete Facebooku, hele, já chci, aby lidi klikali a proklikávali se na web, tak on to bude ukazovat víc lidem, kteří se pravděpodobně prokliknou na web. Když řeknou, hele, my chceme víc lajků, komentářů, sdílení, což je tady ta druhá reakce, tak on se bude víc soustředit na to, aby opravdu pod vaším příspěvkem byly tyhle reakce. Jo, a pak je tady kontaktovat potenciální zákazníky přes chat. To pravděpodobně u té reklamy nebudete potřebovat. Takže vy se budete jenom rozhodovat, jestli chcete víc interakcí, což znamená pravděpodobně v drtivé většině i větší dosah toho příspěvku. To znamená, že to uvidí víc lidí na základě toho, že s tím lidi reagujou. A ještě nad rámec těch placených věcí. A nebo chcete, aby se lidi vlastně v tom vašem příspěvku klikli na odkaz, který v tom, pokud tam nějaký je, klikli na odkaz v tom příspěvku a proklikli se na tu danou webovou stránku. Pokud přemýšlíte, jak ví, jestli jsme klikači nebo lajkovači, on to předem neví, nicméně on vychází, on se učí na základě reakcí ostatních. To znamená, ta reklama se rozběhne, on ji ukazuje lidem v té cílovce, kterou jste si zvolili, za chvilku si to ukážeme, a sleduje, kdo na to jak reaguje. A ono nás má obrovské množství dat. Jo? Já už to můžu prozradit, když jsem to řekla, tak prostě Eliška, 39, Říčany, má rada pejsky a kočičky, ráda kouká na sci-fi, sleduje tady ty stránky, má v přátelích tady ty lidi, nejčastěji čte tyhle a tyhle weby, pohybuje se tam a tam, bla, bla, bla. Jo? Tisíce informací. A ve chvíli, kdy na to lidi začnou reagovat, tak najednou prostě Facebook třeba zjistí, hele, oni na to víc reagují lidi, kteří jsou svým chováním, zájmama a tím, jako co dělá na Facebooku i mimo Facebook, tak jsou vlastně nejpodobnější Elišce. A oni na to klikají. Tak to ukážeme taky, Elišce, ona v té cílovce je a je větší pravděpodobnost, že na to klikne, protože lidi jako ona na to klikají. Takže není to tak, že by Facebook předem věštil z křišťálové koule, že to uvidím a řeknu si, na to musím nutně kliknout. Naše mozky ještě neovlivňuje do určité míry, ale vychází z těch dat. A ty data jsou mnohdy mocnější než věštění z křišťálové koule. To znamená, na základě těch dat vypozoruje, že pravděpodobně na to kliknu. Doufám, že to dává smysl, protože vás nevidím, tak nevím, jestli přikyvujete, nebo jestli jste ještě zoufalejší, ale Já v tomhle případě bych samozřejmě dala nasměrovat lidi na web, protože jsem chtěla, abyste se dostali na informace o tom dnešním školení. Takže zvolíme tohle. Nechci posílat zprávu přes WhatsApp, já si vlastně můžu vybrat i tady. Je tady omezenější množství tlačítek, ale můžu si dát vlastně další informace. Třeba už se mi načte ten příspěvek, abyste viděli, jak vypadá, a já prostě řeknu, ještě tohle URL adresu bych třeba dala ještě vlastně tady pod další informace. Teď tady naskočila moje URL adresa, já bych tam samozřejmě dala tuhle. Teď ji nebudu kopírovat, ale lidi by nejenom, že by mohli kliknout tady, ale mohli by kliknout i tady na další informace a proklikli by se na tu samou URL adresu. A teď zásadní věc, a to je, komu chceme tu reklamu ukázat. Já vždycky dávám vytvořit nový okruh uživatelů při školeních. Většinou, když už tam něco mám, tak už tam mám něco předpřipraveného, ale když třeba děláte poprvé tu reklamu, tak budete chtít vybrat cílovku tak trošku z gruntu. Nenechte se vylekat tím červeným vykřičníkem, který vám říká, musí si to pojmenovat, nechte si to nakonec, protože ještě pořádně nevíte, co tady přesně možná naklikáte, tak je dobrý s tím počkat. Každopádně, tady je to opravdu hrozně jednoduchý. Ve správci reklam, v tom sofistikovanějším způsobu, o kterém jsem mluvila, který jsem tak náhodově i ukázala, vy si můžete vytvářet cílové skupiny z lidí, kteří vlezli na váš web, z lidí, na kterých máte e-maily, z lidí, kteří interagovali s vaším obsahem na Facebooku nebo na Instagramu. Můžete z nich dělat takzvaná podobná publika, ve kterých vám Facebook koukne právě tady na ty lidi, to znamená třeba na lidi, kteří vám lezou na web, a jak jsem říkala u těch reklam, najdou lidi, kteří jsou jim podobní na základě toho chování, a ty můžete zacílit. Takže těch možností je hrozně moc, ale pokud jako nic z toho nemáte nebo se do těch věcí ještě nechcete úplně pouštět, protože začínáte, tak máte k dispozici tohle. Říkám, že to je moc horší, ale fakt s těma facebookovými reklamami se potom v pokročilejších věcech dají dělat celkem velký divy. Já vám když tak do skupiny potom nasdílím odkazy na nápovědu k těm vlastním a podobným publikům, to znamená k těm návštěvníci webu, e-mailové adresy, interakce s Facebookem a Instagramem, abyste si to mohli prozkoumat, jestli to pro vás nebude užitečný. Takže tady řešíme pohlaví, muži, ženy nebo obojí, řešíme věkové rozpětí, je to od 13 let do 65+, což je, čím jsem starší, tím mi to přijde brutálnější, protože to 65+, prosím pěkně, obsahuje všechny ostatní lidi nad 65. Takže tam máte 80letý, 90letý, 100letý, a věřte mi, že těch 90letých tam je už relativně dost. Takže popřemýšlete, jestli fakt chcete dalších 40 let věku zacílit, nebo jestli vám stačí třeba jenom do 60. Ale zase nechávám na vás a nechávám na vašich cílovkách. No a pak je tady to, co jsem vám ukazovala na slajdu. Vy si můžete vybrat konkrétní zemi, můžete si vybrat i konkrétní město, to znamená, já třeba zadám tady Plzeň a vyskočí mi Plzeň, můžu si v Plzni vybrat perimetr. Tady v tomhle případě je perimetr mezi 17 a 80 kilometry, anebo můžu říct, že chci jenom Plzeň. Jo, to znamená, že to fakt čapne jenom tu Plzeň. A nebo můžu udělat to, že si zajedu tam, kam potřebuju, a najdu si na mapě přímo tu restauraci, tady Mokrouše, to je hezký název. Tak a píchnu tady do Mokrouší špendlík, a u toho špendlíku nastavím třeba právě ten 1 kilometr. A zase dokážu si představit, že v Mokrouších není taková velká hustota zalidnění, takže by možná mohli přijet lidi třeba i z širšího okolí, tak tam dáme 5 kilometrů. Co vy na to? Jo? A máme tady vlastně perimetr, ve kterém se ta reklama bude ukazovat. Pro ty z vás, kteří jste to nechytli, nebo jsem to neřekla dostatečně srozumitelně, funguje to tak, že Facebook oslovuje lidi, kteří a tady v tom jednoduchým způsobu buď žijí v této lokalitě, anebo se v ní pohybují. A tím pohybují myslí, že poslední zaznamenaná lokalita vašeho mobilního telefonu, pokud to máte aktivní, je v té dané lokalitě. To znamená, fakt se snaží chytit všechny, kteří tam jsou. Zase v tom sofistikovanějším nastavení si potom, když vytváříte reklamu, můžete nastavit, že to budou buď jenom lidi, kteří tam bydlí, nebo lidi, kteří se právě teď v té lokalitě nachází, což může zahrnovat i lidi, kteří tam bydlí, ale prostě musí tam být. nebo lidi, kteří v této lokalitě cestují, a tím se myslí turisti. Musí být více jak 200 kilometrů od domova, což v tomhle případě asi taky zrovna nebudete často používat, ale v budoucnu, až se zase rozpohybujeme, tak je to ideální na oslovení lidí, kteří třeba na to místo přijeli. V České republice těch míst moc není, takže Brno, Ostrava a dál, ale nejsou místní a můžete je oslovit. Mně se třeba tohle stává, když třeba přijedu do Ostravy, třeba vlakem, ubytuju se na hotelu, otevřu internet, otevřu sociální sítě a čekala tam na mě třeba v minulých letech reklama na Dáme jídlo, která zněla: hele, vítej v Ostravě, tady to jsou nejlepší restaurace, ze kterých si můžeš objednat večeři. Jo, bylo to k večeru, takovéhle možnosti tam jsou, ale těma vás fakt dneska nechci zahlcovat. Já bych pak potřebovala ještě pustit vás i k dalšímu lektorovi, aby s váma probral mailing a to já bych se pak nezastavila. Jo, ale těch možností tam je hodně moc. Takže můžete používat a můžete to kombinovat, jo? Můžete dát město, můžete dát jenom ten samotný perimetr, to je úplně jedno, můžete dát víc měst, můžete dát celá Česká republika, dokonce zase v tom pokročilejším nastavování můžete vylučovat, zahrnovat, takže si s tím můžete všelijak hrát. No a pak je tady možnost ještě doladit tu cílovku, v tomhle případě bychom ji samozřejmě nedolaďovali, potřebujeme smést všechny, co jsou v okolí, ale potom, když si s tím budete chtít hrát, tak můžete potom ještě definovat tu cílovku trošku přesněji podle nějakých demografických údajů, zájmů, chování. Je tam strašně moc věcí, od prostě věcí jako třeba káva. Předám káva. Skvělý je, že dáte první zájem, tak můžete kliknout tady na návrhy a ono vám to začne nahazovat, tomu říkám podobné klastry, ale on to vezme lidi, který má v zájmech káva, a najde si, v jakých jiných zájmech ty lidi nejvíc jsou, takže začnou vyhazovat takový jako podobný cílovky a podobný místa. Funguje to tak, že vlastně v tomhle případě, když k tomu přidám espresso, tak se mi k lidem, kteří mají zájem káva, přisypou do toho jednoho pytlíku lidi, kteří mají espresso, takže se to trošku zvětší. Jo, pak se to zvětší o kapučína. Oni ty lidi můžou být ve všech těch třech skupinách a nějaká část z nich bude, ale budou vám tam přibývat i ty, kteří jsou třeba jenom v té jedné skupině. A teď dejme tomu jenom ukázka jakoby co se dá, byť asi pravděpodobně teď to úplně taky nevyužijete, ale možná vás něco zajímavého napadne. Vy když dáte takhle vybrat ty zájmy, tak vy pak můžete ještě zapodmínkovat, protože jak jsem říkala, tady to je o tom, že sesypete ty zájmy dohromady, ale dejme tomu, že byste měli kavárnu, můj oblíbený příklad, že byste měli kavárnu pro rodiče s malými dětmi, kam můžou přijít, vím, teď to nejde, ale za chvilku to určitě půjde, kam byste mohli přijít a mohli byste tam odhodit dítě chůvě do dětského koutku a může tam chvilku pracovat. Takže je ideální tu reklamu zacílit na lidi, takže nejenom, že mají rádi kafe, ale ideálně jsou i rodiče. A vy kdybyste ty rodiče přihodili sem, tak se stane to, že to bude oslovat i lidi, kteří mají rádi kafe, i lidi, kteří jsou rodiče. Ale vy chcete lidi, kteří jsou rodiče a zároveň mají rádi kávu. A k tomu právě funguje tady to zužování, on to tady Facebook i píše, a taky se musí shodovat. A já tady napíšu rodiče, někteří z vás se možná vyděsí, co všechno o nás Facebook ví, a on to neví o všech, nebojte se. Ale máme tady předškoláky, novopečení, rodiče a batolata, takže to se bude hodit, já tady hodím do návrhu batolata a předškoláky. Jo? A teď v tuhle chvíli oslovuju lidi, kteří zároveň jsou rodiče dětí do 5 let a zároveň mají rádi kafe. Je to fakt jenom takový jako rychlý příklad pro potřeby toho dnešního povídání, ale jenom abyste viděli, co se dá. Můžete i vylučovat. Můžete tam nastavit i nějakou věc. Mě teď fakt jako žádná nenapadá a dlouhodobě málo kdy mě něco napadne, ale můžete třeba i vyloučit podle nějakých konkrétních zájmů nebo chování. A pak z tady těch dvou skupin vytáhnete lidi, který třeba mají nějaký specifický zájem. Já jsem vždycky na školeních, když si dávno našla velbloud jednohrbí, tak jsem používala zájem velbloud jednohrbí, že vytáhneme všichni, co mají rádi velbloudy a tím to ukazovat nebudeme. Jo, teď mě nenapadá žádná varianta, ale chci, abyste věděli, že vlastně můžete, kromě těch lokalit, věku a pohlaví, můžete si ještě hrát s nějakými specifickými zájmy nebo chováním. Je toho tam víc, jsou tam vztah, zaměstnání, životní události, novomanželé, nový vztah, čerstvě zasnoubení, Je toho tam hodně, chování, najdete i lidi třeba konkrétní mobilní telefony, jo? Takže vezmete uživatel mobilního zařízení, podle značky, vytáhnu si Apple, vyberu si ty nejdražší iPhony a řeknu si, aha, OK, tak to budou asi lidi, co mají prachy. Ale zase bych je musela samozřejmě dát do podmínky, pokud bych chtěla oslovit jenom je. Je dobré si to projet a podívat se, jaký jsou tam možnosti, jsou tam toho fakt jako tisíce věcí. No a tím máme vlastně hotovou cílovku. Teď už je fajn čas si to pojmenovat. Řekneme OK, tak nakonec jsme to udělali tak, že obě pohlaví 13 až 60. Já si nepamatuju, jak se jmenovala ta vesnička. Napíšu vesnička a napíšete si tam nějaký zájmy, káva plus rodiče. Jo? A budete vědět co jste si tam, protože ono se vám to totiž uloží, proto jsem vás na to vrátila, protože ono se vám to uloží a vy potom už tu cílovku nemusíte nastavovat znova, takže můžete jenom potom tady v tom okruhu uživatelů, který uvidíte, tak už to budete mít předpřipravený a můžete na to jenom kliknout a pokračovat v reklamě. Teď to zruším a pojedu dál. Takže cílovku máte, tady pozor, tady si vyberte. Může se stát, že si řeknete, hele, tak ale já to nemám tady úplně pod kontrolou, tak to nechám běžet jenom na Facebooku. Zase v tom pokročilejším pásmu si přesně vybíráte, na kterém místě, na Instagramu, na Facebooku, v Messengeru a brzo i na WhatsAppu se ta vaše reklama bude zobrazovat. Pokud si nejste 100% jistý, tak ano, totiž v tom Instagramu jsou i storíčka, a na Facebooku jsou i storíčka, ne vždycky to vypadá úplně dobře, ale ono, když s tím nic neuděláte ani na Facebooku, tak to možná můžete nechat i na Instagramu. A tady vlastně říkáte Facebooku, hele, ty rozhodni, kde to nejvíc funguje. Ono se může stát, že to i v těch storíčkách bude fungovat skvěle. On vás zase Facebook nechce okrást, jo? On chce, abyste vydělali prachy, abyste mu příště dali znova další. Takže on se bude snažit, aby ty výsledky byly opravdu dobrý. Tady si vyberete, kolik dní to bude trvat. Nedbejte na to, že vám Facebook říká, ne, nech tam víc dní, to bude víc fungovat. Pokud je o denní miníčko, tak tam prdněte jeden den. Už stejně takhle budete bojovat s tím, že to vlastně se ukazuje následující 24 hodin. Dobrá zpráva je, že to můžete vypnout, takže klidně můžete udělat to, že přestřelíte rozpočet, dejte klidně prostě 400 nebo 500, zapněte to v 10 dopoledne, nechte to rozběhnout a třeba to je hodně extrémní návod, jo? Ten bych vám normálně nedávala, ale pokud nechcete jít do těch pokročilejších věcí, kde můžete fakt od do nastavit, tak tady je to tak, že to je na 24 hodin, ale to neznamená, že to nemůžete vypnout. Jo? Takže kdybyste se rozhodli, že ve 3 odpoledne už máte třeba vyprodáno, tak můžete jít potom do nastavení toho reklamního systému a tu reklamu můžete zastavit a ona utratí třeba jenom 200 nebo utratí 100, 150 korun. Jo? To je taky už jako hackováníčko, normálně bych ho neradila, ale nikomu to neříkejte. Jo? A ono vám to tady vlastně i ukazuje, kolik cca odhadem bychom mohli oslovit lidí za 400, vy si s tím tady můžete šoupat, řeknete si, no tak tohle bude stačit. Počítejte prosím vás ale s tím, že oslovení lidé neznamená zákazníci. Jo? To je jenom kolika lidem se ta reklama ukáže. Spousta z nich ji přeroluje, vyignoruje, nebo je možná nebude zajímat, nebude to pro ně v tuhle chvíli relevantní, takže nepočítejte s tím, že vám přijde 9000 lidí, může se to stát, ale je to jenom odhad a není základ založený na tom, že by fakt jako za ty 200 najednou prostě 9000 lidí přišlo a nakoupil. Jo? Pokud se to stane, dejte mi vědět, já vás pak budu ukazovat na školeních, ale ten standard bude samozřejmě mnohem níž. Ale chci vám ukázat, že opravdu Facebook za relativně malý peníz vám dokáže ten dosah, ke kolika lidem se to sdělení dostane, celkem hezky navýšit. Vy ty čísla pravděpodobně budete mít jiný a ono hodně záleží na tom, jak ta stránka je populární, jak je výkonná, ale není to tak, že by Eliška měla nějaký velký nadstandard. Jo? To si zase nemyslete, na Kovářova kobyla, já ten svůj Facebook taky nejedu tak, jak bych ho jet měla. Takže ty čísla nebudou zase tak dramaticky nižší. No a pak se vlastně Facebook už jenom zeptá, tohle si nevšímejte, to je Facebookový pixel, do toho se dneska pouštět nebudeme, ten slouží právě k retargetingu webových stránek. Pak už jenom vlastně vyřešíte, jakým způsobem máte zaplatit. Pokud jste doteďka žádnou reklamu na Facebooku nedělali, tak vám Facebook s váma nastaví takzvaný reklamní účet, to znamená, že se vás zeptá, vždycky musím vědomě to vypnout, když se občas stane, že při školeních pustím reklamu. Facebook se vás zeptá, jestli chcete založit v české měně, v jakém jste časovém pásmu, tak dáte Praha, z jaký karty nebo z jakého PayPalového účtu si potom má strhávat peníze a následně vám vlastně ty peníze bude strhávat ve chvíli, kdy je s váma utratí. To není tak, že by si je vzal a vykašlal by se na vás, ale ve chvíli, kdy spolu postupně budete utrácet, tak vám je z toho vašeho platebního způsobu bude srážet. Toliko k reklamám. Já vím, že toho bylo hodně moc a pokud fakt začínáte, tak to možná byl velký fičák a hlavně i pro mě je strašně náročný narvat do jednoho jedinýho 60-minutového bloku všechno, co bych vám chtěla říct. Já bych na vás potřebovala 2 dny. Takže tady mám ještě jednu věc. Já jsem oslovila Jan Melville Publishing, kteří vydali naši knihu Jak na sítě a oni byli tak hodní, že pro dnešní školení udělali kód To dáme. A když ho zadáte do nákupního košíku, tak nejenom, že si tady tu naši fešandu můžete pořídit a já upřímně doufám, že vám pomůže v tom dělat sociální sítě lepší a že vám možná pomůže i tady těch trošku náročnějších drtivě náročnějších časech, ale můžete si jakoukoliv knížku od Jan Melville Publishing s jakýmkoliv formátem, e-book, fyzická knížka, audio, u nich koupit s 30% slevou oproti běžným prodejním cenám. Platí to do konce října. Takže doufám, že vám to udělalo radost a doufám, že to někdo z vás využijete a že své sociální sítě posunete ještě dál. Jak jsem říkala, tenhle slide je i v prezentaci, kterou dám potom do skupiny na Facebooku. Takže nebojte se, že o ten kód přijdete, je to kód To dáme, ale kdybyste ho zapomněli nebo jste si ho nestihli napsat, tak to budete mít ještě v těch informacích na Facebooku. A to je ode mě asi všechno. Přemýšlím, jestli není někde nějaký dotaz. Pavle, nemáš tam někde dotazy? Já je mám sepsaný. Já počítám, že já hodím všechny do ty skupiny a pak je tam klidně budeme zodpovídat potom. Bylo jich poměrně málo. Já se podívám, jestli něco není na facebookové skupině, na YouTube vypadá to, že nic. Tak a Eliško, máš tam ještě něco? Nemyslím, že Eliška slyší teďka. Nechytám. Nevím, jestli Pavla neslyším, takže nevím, jestli něco pokládá otázky nebo ne. Všechno v pohodě. Ale když tak se potkáme ve skupině na Facebooku. Jo? Přesně tak. Takže já teďka Elišce moc krát děkuju za skvělou ukázku, co se dá dělat na sociálních sítích. My si teďka dáme zase krátkou pauzičku, 10 minut, takže počítejte s tím a hnedka, jak skončí pauza, tak tady místo mě bude Kuba a Kej bude mluvit o e-mailingu a hnedka, jak Kuba skončí, tak tady se setkáme všichni i s Eliškou a projdeme dotazy, které máme teďka zapsané, nebo já je teďka zapisuju, a nebo pokud se ještě vytvoří nějaký další. Takže teďka si dáme pauzu a krátký provo na Eventechnix a za 10 minut se uvidíme. Takže dobrý den, vítejte zpátky. Na úvod já bych chtěl poděkovat Pavlovi, stejně jako Eliška a klukům za technický support, že nám umožnili tady dneska bejt. Moje jméno je Jakub Malý, jsem z Water Media a mám na starosti e-mailing. Kdo jsme, abych představil naši agenturu? Jsme vlastně parta kamarádů, co se rozhodla to dělat trošku jinak. Jako agentura fungujeme 2 roky. Proč Water Media? Zakladatel je Vladimír Voda, takže vám to dojde. A čím se zabýváme? Primárně je to e-mailing, máme PPC oddělení, děláme chatboty, zabýváme se taky affiliate sítí, řešíme data-driven dashboardy, což znamená nějaký reportovací systém a obecně zastřešujeme marketingovou strategii pro firmy. Tady je ukázka našich klientů, s kterými spolupracujeme. Když mě vlastně Pavel kontaktoval s tím, že bych chtěl udělat ten webinář, tak jsem samozřejmě na to kejvnul a po chvilce jsem si uvědomil v rámci toho gastra, o čem vlastně ten mailing by měl být, nebo o co vlastně by tam mělo jít, jak komunikovat. Protože furt je to v tomhle segmentu něco novýho, co vlastně málo kdo používá. Když jsem si dělal nějakou rešerši, prohledával jsem různé weby, tak vlastně jeden z 12 e-shopů nebo restaurací, barů, klubů, tak měli registrační formulář na zasílání novinek. Ale v podstatě v dnešní době, zvlášť v dnešní situaci, tak všechno se z toho offlineu, když to tak řeknu, což znamená provozovny, prodejny, tak se přesouvá právě do toho onlineu. Tudíž firmy, především teď, v závislosti s koronavirem, přesouvají ten svůj biznis na ten online, kde ty lidi jsou schopni tu danou firmu, značku dohledat. To se děje právě i u vás, v tom vašem segmentu, kdy vlastně lidi zůstanou doma, jsou doma, mají chuť na něco k jídlu, a tak kam se podívají? Podívají se na internet, co by si mohli dát, kouknou se na Dáme jídlo a hledají. Už to není takový, že prostě jdu po ulici, kouknu nějakou restauraci, řeknu si fajn, půjdu tam na jídlo a to. Takže všechno se přesouvá do toho onlineu. A vlastně ten e-mailing jako takový, tak je úplně ideální. Je to ideální kanál v rámci onlineu, jak oslovit ty uživatele. Proto jsem se rozhodl, pojďme udělat takovou revoluci v tomhle segmentu. Pojďme se do toho opřít a pojďme vymyslet, jak využít ten potenciál tohodle kanálu, který je doteď nevyužitý. Proto já i tuhle prezentaci jsem vzal v tom smyslu, že je to spíš ukázka, co všechno vy jste schopni v rámci mailingu dělat. Což znamená, jak jste schopni oslovit ty vaše uživatele, ty vaše zákazníky, štamgasty, jak vlastně s nima komunikovat, co jim říkat, co jim posílat v tom mailu a podobně. Takže můžeme se do toho pustit. Obecně e-mailing je retenční kanál. Což znamená, že vy cílíte na lidi, co vás už znají. Pochopitelně vy musíte už mít tu jejich e-mailovou adresu. Není to kanál oproti například Facebooku, Instagramu, jak Pavel říkal, SEO. Není to kanál, kde hledáte nový lidi. Ty lidi už vás znají. Vy musíte mít tu jejich e-mailovou adresu, tudíž většinou to jsou lidi, kteří byli u vás v restauraci už, objednali si u vás jídlo. A ten nástroj jako takový je velmi jednoduchý. Proč se do toho pouštět? Ten kanál je jednoduchý na správu. Vlastně vy si v podstatě můžete udělat, nebo kdokoliv, dcera, přítelkyně, kdokoliv, koho znáte, servírka, může de facto ten nástroj obsluhovat. Je to opravdu jednoduchý. Ten nástroj v podstatě je opravdu levný. Je to ideální způsob, jak komunikovat s těma uživatelema a nemusíte za to utrácet tolik, jako například v PPC, Facebook reklamách a podobně. Samozřejmě v dnešní době pro vás bude Facebook, SEO, to nejdůležitější. Vy potřebujete získat nový zákazníky, popřípadě prodávat to vaše jídlo, to občerstvení a podobně. Proto mailing aktuálně úplně není něco, co by hořelo, ale určitě je dobrý už teď začínat sbírat například tu databázi těch uživatelů, aby následně jste mohli s nima komunikovat a v případě, že by zase nastala nějaká komplikace, zase doufám, že se to nestane, ale nějaký lockdown a podobně, tak aby vlastně už jste s nima komunikovali v rámci toho onlineu i přes ten mailing. Obecně e-mailing je stále velmi dobře fungující způsob té komunikace a jak oslovit ty lidi. Díky mailingu máte větší prostor pro sdělení té informace, než například přes nějaký post na Facebooku, kde jste furt nějak limitovaný, máte nějaké omezení fotky a podobně, tak vlastně vy jste schopni v rámci mailu toho uživatele podstrčit mu obrázky, oslovit ho přímo jménem, po případě příjmením, sdělit mu tu informaci třeba v rozsáhlejší podobě a hlavně ho odkázat třeba na vaše stránky, kde už zjistí doplňující informace, nebo i třeba na Facebook do skupiny a podobně. Obecně ty výhody, jak jsem zmiňoval, je to cena, je to možnost personalizované komunikace, tudíž vy s tím zákazníkem už zavádíte nějaký blížší kontakt tím, že třeba například mu budete ho oslovovat jménem. Dobrý den Pavle, dobrý den Jakube a podobně. Je to osobnější přístup i v rámci té komunikace. A samozřejmě máte větší prostor, jak zaujmout. Například nějakým GIFem jste schopni dát do šablony, do mailové, například GIF, pohyblivý obrázek. Tudíž rozhýbat i tu komunikaci a zase u toho uživatele nebo u toho zákazníka vzbudit nějaký pocity a feeling, že opravdu chce u vás objednat. Obecně jak jsem zmiňoval, tu prezentaci jsem pojal spíš tou cestou obecnější, tudíž nechci jít do hloubky v jednotlivých tématech, ale chci vám ukázat, jakým způsobem se dá v rámci toho mailingu komunikovat, jaké tam jsou možnosti. Samozřejmě na prvním místě, pokud mailing neděláte, je výběr nějakého nástroje. K tomu na českém trhu je docela dost velmi dobrých nástrojů českých. Tady jsem pro vás udělal přehled asi nejpoužívanějších nástrojů u nás. Je to opravdu individuální. Každý ten nástroj má svý plus, má svý mínus. Je to o tom si například i ten nástroj vyzkoušet, založit si tam účet, vyzkoušet si to, jak vám to vyhovuje, nebo popřípadě ten, kdo to bude spravovat. Jsou tam různý rozdíly ohledně těch funkcionalit, co ten nástroj umí. To si všechno ukážem, projdem. Důležitý tady je opravdu, aby pro vás, co budete chtít všechno dělat a komunikovat v rámci tom e-mailingu. Jestli to budou automatizované programy typu, že budete chtít posílat třeba přání k narozeninám automaticky přes mail. To všechno potom rozhoduje a záleží při výběru toho nástroje. Tady jsem vypsal nějaký ovlivňující faktory vlastně při výběru nástroje. Určitě na co se zaměřit je nějaká doručitelnost. Mimochodem, na předchozím slajdu, co jsem ukazoval ty nástroje, tak většina z nich má výbornou doručitelnost. Takže se v tomhle ohledu vůbec nemusíte bát. Řeší se tam doručitelnost v rámci mailingu, aby vám to třeba například, nebo těm uživatelům nepadalo do spamu, ty maily. Další věc, co budete určitě řešit, je cena za ten nástroj. Jsou nástroje, kde se platí za velikost databáze, tudíž kolik uživatelů, kolik e-mailových adres máte vlastně v té databázi, od toho se odvíjí cena, nebo například za počet odeslaných e-mailů, takže kolik měsíčně odešlete e-mailů, tolik vlastně se vám bude fakturovat a podobně. Takže to je další ovlivňující faktor pro vás. Samozřejmě lokalizace. Tudíž, jestli to budete posílat v České republice, určitě český nástroj. Pokud budete cílit do zahraničí, tak určitě zase vyberete jiný nástroj, který bude optimalizovaný spíš třeba pro britský trh a podobně, německý. Další věc je práce s tím nástrojem. Primárně, jak vám bude vyhovovat. Řada těch nástrojů umožňuje například 30denní zkušební verzi, kde si to můžete osahat, můžete si to vyzkoušet. A určitě tohle je taky další faktor, jak vám to bude sedět a vyhovovat. Jak jsem zmiňoval, podstatní jsou funkce toho jednotlivého nástroje. Co všechno umožňuje? Jestli například umožňuje nějaký web tracking, což je de facto sledování uživatelů na tom webu, jak se pohybují, jestli prošel z e-mailu na web, jestli rozklikl třeba nějakou sekci konkrétní, například rezervace. Takže to je nějaký uživatel, který se proklik z e-mailu, podíval se na sekci rezervace a třeba přemýšlí o tom, že by si udělal rezervaci u vás. Další věc je, jestli třeba ten nástroj už má zabudovaný v sobě nějaký pop-up okno, nějaký editor na pop-up okno. Co je pop-up okno, to já vám ukážu hned vzápětí. Je to vlastně princip pro sběr nových kontaktů a vlastně budování té vaší zákaznické databáze. A jestli třeba ten nástroj má i na nějaký drag and drop editor, což je editor, v kterém se připravují ty jednotlivé maily a ve kterém opravdu většina nástrojů má drag and drop editor, takže zase je to celkem bezpředmětný, protože v tom drag and drop editoru jednoduše jste schopni editovat ty jednotlivé části v rámci toho mailu, ty bloky posouvat, psát text, nahrávat obrázek. Takže je to strašně super pro usnadnění té práce, ale jak říkám, většina těch nástrojů má v sobě zabudovaný drag and drop editor. Takže to je super. A další faktor, o čem budete přemýšlet, tak je určitě, zda ten nástroj umožňuje nějakou automatizaci. Co je automatizace v rámci mailingu? Je to například, jak jsem zmiňoval, svátková kampaň, narozeninová kampaň, že máme u toho uživatele, u toho zákazníka, máme například datum svátku, datum narozenin. Zase, kde to datum vezmeme? Můžeme třeba v případě, že ten uživatel si bude dělat rezervaci, bude chtít oslavit narozeniny, uspořádat svatební hostinu a podobně u vás. Můžete se ho rovnou zeptat třeba na datum narozenin a podobně, právě pro případy toho, že mu budete chtít popřát k svátku v rámci mailingu, ale vy mu můžete dát něco navíc a může to být třeba i voucher, takže nejenom popřát k těm narozeninám, k nějaký té události, ale můžete ho i obdarovat. A to je, myslím, že to, co v dnešní době pro vás bude jako to must have. Říkal to i Pavel, říkala to Eliška, trošku nějakým způsobem se odlišit od těch daných konkurentů, od těch daných lidí. To je podle mě teď to numero uno, co by pro vás mělo být nejdůležitější. Odlišit se, nějak zaujmout ty lidi a vlastně prodat se. Vypsal jsem nějaký must have, co byste měli v rámci toho mailingu mít, protože si myslím, že primárně většina z vás mailing, že vás ani nenapadlo, že byste mohli komunikovat s těma svýma štamgastama nebo uživatelem, zákazníkama přes mailing. Takže mám takový základní body, co by tam určitě nemělo chybět. Je to nějaký double opt-in, což znamená, že ten zákazník, pokud vám dá tu e-mailovou adresu, tak ideálně by tam mělo dojít k nějakému ověření té e-mailové adresy, že je to opravdu on. Nemluvím teď, když vám to řekne například na prodejně, ale pokud třeba vyplní pop-up okno, určitě mít tam double opt-in, aby opravdu se potvrdilo, že to je on, i třeba vůči nějakým robotům, který by vyplňovali formulář v patičce a podobně, tak zase vy si vyčistíte tu databázi a budete tam mít jenom ty relevantní kontakty. Určitě další věc je možnost odhlášení. V každém mailu by mělo být ta možnost zrušit odebírání například těch novinek, jídelníčků, informací, co ten uživatel bude dostávat. Je tam v rámci mailingu určitě preheader, co se řeší. Je to vlastně krom předmětu, který udává vlastně informaci o tom obsahu toho mailu, tak je to nějaký dodatečný info. Takže díky preheaderu v tom prvním příkladu, například exkluzivně pro vás, tak je preheader a zatím nevidíte nic, což je super, vypadá to hezky. Když si otevřete maila, například na Gmailu, tak na vás prostě nevyběhne 1000 řádků strašného textu, ale vidíte přehledně, o co se jedná, že je tam nějaká nabídka, nějakých slev, dárků a že tam je nějaký dodateční info. Na rozdíl třeba od toho druhého bodu, kde vidíte, že tam je zase nějaký předmět, všechno stíháte a najednou zatím už začíná ten obsah toho e-mailu, takže je tam nějaký přečíst e-mail na webu, objednávky do 18.12., takže už je tam nějaká informace, která by měla obsahovat, nebo by měla být obsažená až v tom mailu a vy hned dáváte tomu uživateli takhle naservírovanou na začátku, takže jeho to může i odradit, protože vidí strašně moc textu, neproklikne to. Co se řeší v rámci mailingu, je určitě doporučení mít doménu nějakého třetího řádu, protože vy odesíláte maily minimálně jako potvrzení o rezervaci. Když se někdo udělá u vás rezervaci na nějakou oslavu, tak určitě posíláte nějaké potvrzení mailem. Většinou to posíláte z e-mailové adresy vaší, což může být třeba rezervace@bistro.cz. A v rámci téhle komunikace v tom mailingu tak je určitě doporučení používat doménu třetího řádu, kde vlastně ta e-mailová adresa ve výsledku vypadá například info@nl.bistro.cz. I kvůli tomu, že může tam být nějaký konkurenční boj, může vás někdo ohlásit jako spam, může dojít ke snížení té doručitelnosti a podobně, tak aby vám to hlavně neovlivnilo tu vaší komunikaci primární, například v rámci rezervačního systému a podobně, aby těm lidem to furt chodilo správně, tak je určitě lepší to mít takhle rozdělení. A co tam je nejdůležitější, tak je správný nějaký technický nastavení toho odesílání, DNS záznamy, primárně nastavuje se SPF, DKIM, je to technická záležitost právě kvůli té doručitelnosti, aby ty e-maily těm uživatelům opravdu chodily. Teď přejdeme na budování databáze. Jak vlastně začít sbírat ty kontakty, ty e-mailové adresy od těch uživatelů? Jasně, teď všichni jsou zavření, máte výdejní okýnko, využíváte nějakou službu typu Bolt, typu Dáme jídlo, ale vlastně vy jste schopni v rámci třeba té objednávky, nejsem si teď jistý, jak je to například u Dáme jídlo, jak to je v podmínkách, ale přece vy můžete, když balíte tu objednávku pro toho zákazníka, tak vy jste schopni mu tam dát třeba nějaký lísteček, nějaký informační letáček. A proč toho nevyužít? Proč tam nedát právě nějaký informační letáček s tím, aby vás například ohodnotil, aby ohodnotil tu restauraci, to jídlo, aby vám zanechal tu e-mailovou adresu, že ho budete informovat o změnách, že ho budete informovat například o týdenním menu, o nějakých zvláštních akcí a podobně. Takže to je určitě jeden ze způsobů. Já jsem to pojmenoval, nebo je to jako akvizice, ten sběr nových kontaktů. Já jsem to rozdělil na nějaký 3 hlavní body. Je to sbírání kontaktů z webu. Tudíž vy sbíráte kontakty, jakmile přijdou na váš web. Jakým způsobem? Může to být formou právě toho zmiňovaného pop-up okna. Všichni to určitě znáte. Jdete na stránky a najednou vám vyskočí na nějakém e-shopu prostě pop-up okno, nechte nám tady svůj e-mail, dostanete slevu, budete informováni o novinkách a podobně. Tak to je vlastně to pop-up okno s tím, že ale je doporučení, a co i my děláme, tak nedávat to těm uživatelům hned na první stránce, že přijdou na web. U vás většinou, kde máte všichni nějakou single page, one page stránku, tak můžete mít to pop-up okno například po nějaký době, takže vteřinách strávený na té stránce, nebo při scrollování, takže pokud ten uživatel scrolluje níž a dojde třeba do půlky té vaší stránky, tak jste schopni mu najednou nějakým menším formátu zobrazit ten sběrný box, aby tam vložil ten svůj e-mail. Může to být formulář v patičce. Nikdo, nebo jak jsem říkal na začátku, Když jsem koukal na ty stránky, tak 1 z 12 z vás měl opravdu v patičce někde formulář pro sběr těch e-mailů kvůli zasílání novinkám a podobně. Určitě mít tam ten formulář. Sbírat ty kontakty například i z rezervačního systému, který máte, nějakého objednávkového formuláře. Ty lidi vám dají e-mail, tak proč toho nevyužít, proč si to nenechat a pak právě s nima komunikovat v rámci toho mailingu, kdy ta komunikace vás vyjde v podstatě levněji a dobře funguje a jste schopni s nima komunikovat napřímo. Další způsob, jak sbírat ty nový kontakty, taky například z Facebooku. Můžete mít nějakou kampaň, Leads Ads formulář, kde budete sbírat ty e-mailové adresy z Facebooku. Můžete dělat i Messenger kampaň, takže nějakého Messenger bota od Facebooku, kde budete mít nějakou například soutěž o nějaký voucher nebo nějaký bonus nebo školu vaření a podobně, takže nějakým způsobem hratelně donutit ty zákazníky, ty uživatele, aby vám dali tu e-mailovou adresu a pak s nimi komunikovat. A samozřejmě sběr kontaktů na provozovně, což může být právě ten lísteček, který vy přibalíte do té objednávky, nějaký žádost o hodnocení. Jo, může to být hodnocení, žádost o hodnocení na Facebook, na Google firmy. Může to být právě odkaz formou nějakého QR kódu, takže odkazem na formulář k vám na webu, kde budou sbírat kde budete sbírat ty kontakty. Jak jsem říkal, nejsem si jistý, jak to je v podmínkách, třeba udáme jídlo, ale můžete sbírat tím, že si objedná někdo přes Dáme jídlo, tak můžete tam hodit ten lísteček a vlastně ho i seznámit, pokud se u vás objednal poprvé, s tou vaší historií, s tím vaším příběhem a podobně. Takhle vypadá, nebo takhle může vypadat ten formulář v patičce toho webu, kde je vlastně žádost o zanechání té e-mailové adresy. Tady dole vidíte například, že tam je i možnost vyplnění jména, takže právě už v tenhle moment se dá sbírat ta dodatečná informace a vy jste pak schopni toho uživatele oslovovat křestním jménem. Jak říkám, tohle jsem viděl na 1 z 12 webů, když jsem prohlížel a dělal si nějakou rešerši. Tady vidíte ukázky pop-up oken, který určitě jistě všichni znáte. Zase jde o to, že vy jste schopni v rámci toho pop-up okna sbírat dodateční informace. Může to být jak to jméno, může to být datum narození, datum svátku, může to být pohlaví, muž, žena a podobně. Takže v dnešní době opravdu už se dá dělat nějaká sofistikovanější scénář, co všechno sbírat, jakým způsobem, kdy, a podávat to těm uživatelům tak, aby je to opravdu nenaštvalo. Tady je ukázka toho, jak sbírat ty dodateční informace. Může to být formou dalšího kroku, tudíž on vyplní e-mailovou adresu, přejde na druhý krok, kde může vyplnit právě pohlaví, může vyplnit, odkud je konkrétně, nebo jestli je muž, žena, podobně. Tady je ukázka u jednoho z našeho klienta, kde vlastně jsme tvořili to pop-up okno. Zase vidíte, že se tam komunikuje nějaká motivace ve formě voucheru v hodnotě 200 korun za to, že nám nechá e-mailovou adresu. Zase vy to nemusíte úplně dávat slevu na konzumaci, to asi ani nedává ve většině případě smysl. Ale můžete komunikovat to, že nechte nám tady svůj e-mail, my vás budeme informovat o novinkách, co se u nás děje. Budeme vám dávat různý tipy, budeme vám posílat týdenní jídelní lístky a podobně. Takže určitě dá se to ohnout jakýmkoliv způsobem. Pro informaci, co dneska se hodně i dělá, tak v rámci třeba toho sběru těch nových kontaktů, tak i formou nějaký gamifikace, což je například nějaký kolo štěstí. Jo, takže nejenom, že na něj, na toho uživatele vyskočí klasický pop-up okno, nechte nám svůj e-mail, ale vlastně on si může roztočit nějaký kolo štěstí a vyhrát tu slevu nebo tu výhodu. Co hodně děláme, tak je třeba i adventní kalendář na Vánoce. Typicky přijde na web, rozklikne si okýnko a dostane nějakou výhodu. Zase, když to ohnu do tohohle segmentu, může to být formou jídelních stolů. Zaklikne si jídelní stůl, může získat nějaký bonus, může získat nějakou malou pozornost. Jo, určitě u vás to není o tom dávat slevy, ale spíš dávat nějaké výhody, nějaké dárečky a podobně. Co vlastně komunikovat v rámci toho mailingu? Tvoříte určitě všichni nějaký obsah na sociální sítě. A proč ho nevyužít v rámci i toho mailingu? Proč neposílat nějaký článek, nějakou informaci, nějaký týdenní nebo měsíční souhrn novinek, tak proč to neposílat i v rámci toho mailu? Můžete posílat nějaké týdenní nabídky těm uživatelům. Co zrovna ten týden se vaří, na co se můžou těšit. Můžete je informovat o nějakých speciálních akcích, nějakých eventů. A tady zase se zastavujeme u toho, že vy se potřebujete nějak odlišit od těch lidí. Takže super jsou nějaký herní večery, nějaký tématický, speciální akce, eventy. A krom toho, že ty lidi budete informovat přes sociální sítě, tak proč jim to nedát i právě v rámci té e-mailové komunikace? Každý má mobil, každý dneska čte maily na mobilu, takže všichni jsme furt online, takže i na tom mailu, takže je to další super kanál a dá se využít. Můžete dělat nějaké školení, nebo připomínat se, že tu prostě jste, že tu pro ty lidi vaříte, že máte stále okýnko. Můžete informovat o těch změnách, úspěchů, tudíž pokud jste vyhráli nějakou soutěž například, máte novýho kuchaře a podobně. Jo, furt s těma lidma udržovat nějaký kontakt, furt jim podávat nějaké informace. To je to nejdůležitější v rámci toho mailingu. Můžete jim posílat třeba jednou měsíčně i nějaké tipy, zajímavosti. Zase může to být formou receptů, může to být formou, co se vám stalo, jaký máte úspěchy, co se vám podařilo, kolik lidí u vás bylo a podobně. Takže opravdu s těma lidma komunikovat v rámci toho mailingu, jako když sedíte u toho stolu a povídáte si. Jakým způsobem po grafické stránce by to mohlo vypadat, tak já jsem našel třeba útržek ze slevomatu, z mailu, kde vlastně zrovna komunikují nějaký vouchery na nějaké jídlo, nějaký menu a podobně. Tak vlastně vy tímhle způsobem byste mohli i komunikovat například ten týdenní jídelní lístek. Pokud budete mít na ten týden 5-6 jídel, nebo nějaký pití a podobně. Vy to můžete komunikovat takovýmhle hezkým způsobem, s obrázkem a ty lidi to hned zaujme. A dostanou na to chuť, protože přece jenom jí se očima, takže je to další super bod. Plus jsem přidal ukázku, jak to vypadá u toho našeho klienta, pro kterýho děláme, jak ten e-mail může vypadat, a co se tam může například komunikovat. Jo, může to být nějaký ten dárkový voucher, může to být nějaká pozvánka na degustaci. A samozřejmě odkaz na sledování na Instagramu, na Facebooku a podobně. Co jsem už zmiňoval, tak je prostě v tenhle ten moment zaujmout ty vaše uživatele. Vy potřebujete se odlišit od těch ostatních konkurentů, takže podat jim něco nového, něco zajímavého, něco speciálně pro ně. Popsat váš příběh, jak jste začínali, co se děje třeba teď, když tu máme ten covid, co to pro vás znamená, o co jste přišli, co jste získali a podobně. Takže opravdu s těma lidma komunikovat. Jak s nima komunikovat? Tak určitě udržet si ten styl té komunikace, který vás přesně definuje. Což znamená, jste prostě nějaká restaurace, kam chodí, dejme tomu, manažeři, určitě budete komunikovat jiným způsobem, než když jste bar a specializujete se na fotbalový, hokejový přenosy. Jo, takže určitě do té komunikace prodat ten váš styl, té definice toho vašeho podniku. Určitě hravou formou. Jo, můžete použít nějaký GIF, obrázky v rámci toho mailu. Můžete s těma lidma dát jim nějakou soutěž například. A obecně nabídnout prostě něco víc. Tady mám příklad, co děláme běžně v rámci mailingu, tak je to například nějaký odpočet času do konce akce, kde vlastně při skončení, dokončení toho odpočtu, tak se automaticky ten obrázek v tom mailu změní na informaci, že akce již skončila. Zase vy to můžete využít v rámci nějakého eventu nebo nějakého tématického večera u vás. Samozřejmě, co se běžně dělá, jsme schopni propsat i hodnocení vaše. Takže například z Google hodnocení můžou být někde v patičce, v tom mailu. A zase vy těm lidem vlastně informujete o tom, jak vás jiní lidi hodnotí. Tady jsem udělal ukázku, kde je například i oslovení a jak by třeba mohl ten mail vypadat, že tam je nějaký odkazy na menu. Jo, u vás to může být rezervace, prodejna, provozovny a podobně. Nějaký hlavní banner, abyste zaujmuli ty lidi. A oslovení. Na tom druhém, v té druhé ukázce vidíte například ten odpočet, který již skončil. Zase, tady ukázka pro jednoho našeho klienta, co jsme dělali e-mail, tak je tam vlastně odpočet, je tam načítání nějakých aktuálních bestsellerů. To se všechno dneska v rámci mailingu dá dělat. Jo, zase, je tam nějaký GIF, nějaký odpočet, hejbe se to. V rámci i toho banneru, vy jste schopni tam dát ten GIF, takže rozpohybovat vlastně ten mail, takže není to jenom čistě textový, nudný, ale prostě vy tomu dáte nějaký šmrnc a něco, co vás vystihuje. Já jsem si tady připravil pro vás i ukázky, jak by mohly, nebo jak vypadají ty šablony, co jsme schopni všechno tam prostě dát, jakým způsobem udělat propisování těch jednotlivých bodů, informací. Jo? Opravdu zde se můžete udělat cokoliv. Co se týče struktury, nejste ničím de facto limitovaný. Samozřejmě má to nějaké menší limity, ale jste schopni tam udělat strašně moc věcí. Tady zase ukázka, například, co jsme dělali pro Exim Tours, že tam je využití toho odpočtu, že tam je nějaká struktura, jo? Tudíž vy tam můžete propagovat ty vaše jídla, obrázky jídel, ten jídelní lístek a podobně. Já se přepnu zpátky do prezentace. A tady mám například ukázku toho, jak to určitě nedělat. To se mi stalo, že jsem se přihlásil v jedné restauraci k odběru denního menu novinek. A jako nečekal jsem, OK, je to 2 roky starý, ale opravdu jsem nečekal, že mi budou posílat každý všední den e-mail o tom, co zrovna mají ten den na menu. Jo, to určitě ne, protože to ty lidi odradí a spíše naštvete, když je budete furt otravovat. Takže proto ideálně posílat týdenní menu a komunikovat s nima třeba jednou měsíčně, poslat ten informativní mail, jednou za 14 dní, jo, informovat, že tu stále jste, že co všechno děláte, jaký máte úspěchy a podobně. V rámci mailingu čím se hodně zabýváme, tak je vlastně i forma nějaký automatizace. Co to znamená u vás, ve vašem segmentu, tak je to například nějaká forma toho welcome kampaně. Což je, pokud se ten uživatel například vyplní to pop-up okno nebo vyplní ten formulář dole v patičce, zaregistruje se a projde právě double opt-inem, což znamená, že mu jsme schopni zaslat ten e-mail o tom potvrzení, následně mu poděkovat za to, že potvrdil, poslat mu třeba za 3 dny od té doby, co to potvrdil, e-mail s vaším příběhem, tudíž jak jste začínali, jak jste budovali restauraci a podobně. Můžete mu sdělit ten váš příběh, můžete mít automatizaci v rámci nějakých narozeninových kampaní, tudíž pokud máte datum třeba narozenin, můžete mu popřát k narozeninám, můžete mu nabídnout, jestli nechce ty narozeniny třeba oslavit i u vás, že zajistíte i catering, nebo mu můžete právě dát formou nějakého voucheru na nějakou třeba jeden drink zdarma, jenom pro něj. Jo? Je to maličkost, ale je to hezká maličkost, která zase vás nějakým způsobem odliší od těch ostatních lidí, od té konkurence a tomu člověku to udělá radost. A nebo, co se hodně dělá, tak jsou nějaký behaviorální kampaně na základě procházení po tom webu. Tudíž pokud ten uživatel navštívil ten váš web a například šel do sekce rezervace, nebo si otevřel to vaše denní menu, jídelní lístek a podobně, tak vy jste schopni tuhle tu informaci uchovat, uložit k tomu uživateli a například ho za nějakou dobu, například za 3 dny, poslat mail a říct mu, že byl na webu, dělal rezervaci, že jste schopni prostě zajistit v rámci cateringu tyhle služby. Protože zřejmě to bude typ člověka, který bude hledat nějakým způsobem, kde oslavit třeba narozeniny, kde udělat svatební hostinu a podobně. A je v nějaké fázi, kdy přemýšlí, jestli to udělat tady v té restauraci a podobně. Takže určitě tímhle tím způsobem ho můžete nějakým jako ovlivnit a trošku ho pošťouchnout, aby právě třeba u vás udělal tu akci, ten event a podobně. Z mé strany, když jsem o tom přemýšlel v tom vašem segmentu, co dělat jinak, jak se odlišit, tak určitě za mě začněte budovat tu svoji databázi těch štamgastů, těch věrných zákazníků, protože pak ta komunikace s nima je za A levnější, než například nějaký propagovaný příspěvek na sociálních sítích a podobně. A jak jsem uváděl na začátku, je to osobnější. Odlišit se nějakým způsobem, to, co vás definuje, tak propsat i do té e-mailové komunikace. Vytvářet nějaké různé zajímavé akce, tematické večery, pozvat ty lidi na tyhle akce i v rámci toho mailu. Co jim nabídnout nějaký voucher, nějakou degustaci, jenom pro ně, pro nějaký úzký segment těch lidí. Nebo vymyslet pro ně soutěž v rámci toho mailu. Jo, může to být typu, pošlete nám fotku našeho jídla, který jste si objednal a můžete vyhrát například slevu 20-50% na další jídlo a podobně. Informovat ty vaše zákazníky, co se aktuálně děje, jaká je u vás situace, jak na tom jste a podobně. Co mě strašně zaujalo, tak je QR kód. Nevím, kdo z vás to má, jak to používá, ale mi to přišlo úplně super, protože jsme v 21. století a tohle je přesně to, co vás posouvá. Já nemusím čekat na to, než přijde obsluha, abych zaplatil, ale prostě mám QR kód na tom stolu, mám aplikaci v mobilu, vytáhnu, zaplatím a můžu jít. A je to super, protože mě to nezdržuje jako zákazníka A vlastně vy taky ne, protože vy mezi tím, co někdo bude kasírovat toho zákazníka, tak vy zase se můžete obsluhovat jinýho. Takže je to jenom příklad, jak to zase posunout a nějakým způsobem se trošku odlišit. Mně to přijde naprosto super, já jsem z toho byl strašně nadšený. A hlavně opravdu nebojte se nových technologií, protože, jak jsem říkal na začátku, zvlášť v této době se všechno přesouvá z toho offlineu, z toho fyzického, do toho onlineu, kde se všechno řeší po internetu, objednává se po internetu. Takže i vy tím směrem určitě budete muset jít, byť je to tím, že máte zavřenou tu provozovnu, a nebo do budoucna určitě bude to hlavní téma. Takže to je za mě vše. Já vám moc krát děkuju a můžeme přejít na dotazy. Já si nasadím roušku, protože vedle mě přijde Pavel Ungr. Takže já se vám chci omluvit, protože tady zrovna, kde natáčíme, došlo asi k 10sekundovému výpadku internetu, tak na YouTube nám to spadlo, naštěstí Facebook to udržel, to znamená, že tam jsme online. A my tady máme teďka, máme Elišku? Elišku máme taky? Já jsem napřímo. Super, takže máme i Elišku a můžeme si projít teďka ty dotazy. Takže já pominu dotazy, kde mám kladivo a tak. A je tady dotaz, který souvisí s tou mojí první částí. Když si firmu posunout o vyhledávačích, čím začít? No, jestli SEO, PPCčka, klíčová slova a tak dále. To, co jsem v zásadě říkal, jako musíte vědět, co vlastně nabízíte vašim uživatelům, a co je pro ně důležité, to znamená, jestli to jsou klíčové slova, který to jsou, jestli na webu ty informace máte. Takže já bych do toho šel opravdu tímhletím způsobem a v podstatě poskytnout hlavně ten obsah, který je pro ty lidi zajímavý a který vám třeba na webu chybí. Tak, já bych nemluvil teďka určitě jenom já, tak já tady přehodím dotaz na Elišku. Povídej. Máš tady dotaz, Eliško. Jakým způsobem se na Facebooku přidá u otevírací doby ten popis výdejní okýnko? Prodejní dobu upravit můžu, ale není to úplně odpovídající. Jo, to výdejní okýnko bylo na Instagramu a nebylo to žádná jako funkce, ale oni to tam měli v popisku, myslím, že to byla kavárna, co hledá jméno, že měli v tom bio nahoře popisek, ale jestli chcete nějak dát najevo, že jste s výdejním okýnkem, tak jak jsem říkala, nejlepší hodit do ty úvodní fotky na Facebooku, anebo to napsat i do takového toho info, toho úvodní představovačka, větička, která bývá na facebookových stránkách, tak klidně aktuálně jedeme přes výdejní okýnko, otvírací dobu najdete níž. Super, super, díky. A teďka na Jakuba. Máme tu dotaz, nějaký tipy, jak teda restaurace nebo bar může ty maily vlastně sbírat? Jo, jak jsem zmiňoval vlastně na začátku, může to být formou toho pop-up okna, který budete mít na té vaší stránce, když ten zákazník nebo ten uživatel přijde na ten web, tak například po 10 sekundách mu nastavit to, nebo zobrazit mu to pop-up okno. Může to být formou toho formuláře v patičce, může to být formou Facebooku přes Leads Ad, a nebo například dát mu k té objednávce v rámci toho rozvozu toho jídla, nebo když si přijde vyzvednout do toho výdejního okýnka, tak dát mu prostě nějaký lísteček do té objednávky, aby vám zanechal recenzi, popřípadě odkázat ho přes nějaký QR kód na ten formulář a podobně. Super, super, díky moc. Tady je dotaz, na co teda ty restaurace zpravidla při té online komunikaci zapomínají? Já teďka odpovím spíš jako zákazník, i když se na to koukám samozřejmě jako specialista, tak pro mě ty aktuální informace. Já se často setkám s tím, že na třeba tom zápisu v tom Google Moje firma není aktuální číslo, nebo tam není web, nebo prostě tam není aktuální meníčko, nebo je tam meníčko, které je třeba 3 měsíce starý. To znamená, ta neaktuálnost informací je podle mě aktuálně krizová, ať už na webu, anebo třeba na webu to je a na Google Moje firma to není, anebo obráceně. To znamená nějaká nekonzistence a neaktuálnost informací. Tak a já tady vytáhnu z klobouku další dotaz na Elišku. A to bylo u toho cílení. Jaký dávat druh cílení? Dosah nebo projevený zájem? To je dobrá otázka. Myslím si tím asi účel než cílení a jestli se zaměřit na to, aby to vidělo co nejvíc lidí, nebo jestli se zaměřit na to, aby s těmi lidi interagovali. No, já bych jako profík odpověděla, vyzkoušejme si, testujme si, co funguje líp, ale v tom naprostém začátku bych šla spíš interakcema, protože oni zvyšují ten dosah. A ve chvíli, kdy dáme dosah, tak Facebook se opravdu soustředí na to, co nejvíc lidí zaspamovat. A je tam větší míra těch, který to třeba nebude zajímat. Ale ve chvíli, kdy to dáme na interakce, to znamená na lajky, na komentáře, na sdílení, tak s tím samozřejmě budou interagovat lidi, kteří to zajímá a pak to pravděpodobně půjde i k lidem, kteří to zajímá. To znamená nižší dosah, ale můžete se dostat na větší zájem. Doufám, že jsem to řekla srozumitelně. Super, super. Takže tady máme takovou připomínku možná kritiku od Vládi Plného a ten tady nesouhlasí s tím doporučením domény 3. řádu. Takže jestli, Jakube, k tomu to můžeš nějak zareagovat, co, jestli souhlasíš s Vláďou, nebo nesouhlasíš, nebo to bylo nějaké nepochopení toho, co jsi říkal? Jo. Co se týče nedůvěryhodnosti zprávy, která může vyvolat nastavení té domény 3. řádu, a že to nikdo nevyužívá, ani velké e-shopy, já s tímhle úplně nesouhlasím, protože opravdu vy musíte rozdělit tu komunikaci na tu interní. Jo, zase můžu to dát příklad nějaký e-shopový velký firmy, velký hráči na trhu, kde vlastně vy máte komunikaci interní v rámci firmy, tudíž zaměstnanci komunikují mezi sebou, tak vlastně máte komunikaci s transakční maily, tudíž posíláte těm zákazníkům potvrzení o té objednávce, potvrzení doručení, potvrzení zaplacení. A to komunikujete taky nejlépe, nebo měli byste z jiný domény, než komunikujete v rámci interně, v té firmě, nebo komunikujete v rámci těch mailových rozesílek. Protože opravdu může se stát, a nám se to i stalo, že pokud například dostanete nějakou databázi, jo, což nedoporučuji importovat nějakou cizí databázi a podobně, a naimportujete ji a pošlete na ní rozesílku, může se stát, že vás typicky centrum zařadí do nějakého spamu, do nějaké blokace tu vaši IP adresu. A pak je problém, že vlastně vy si odrovnáte i tu komunikaci v rámci té firmy, tak vlastně i ty transakční e-maily. Takže já tohle to doporučuji. Super, super, díky za reakci. Já tady mám pár dotazů od Štefana Nováka a to je dotaz, který není úplně na mě, ale že Google nechce dovolit reklamu na bar, když je na stránce živý nápojový lístek, může to být tím, že nevím, jak přesně to funguje Google Ads, jaký jsou podmínky, ale vím, že tam jsou samozřejmě problémy s propagací alkoholu a je potřeba to nastavit nějak šikovně. Takže pokud vám to nejde, tak doporučuji jedinou věc a to v zásadě sehnat nějakého specialistu na PPCčka, na Google Ads, který vám pomůže to nastavit tak, aby to šlo. Protože vlastně můj klient je alkohol, CZ reklamu normálně máme, takže si myslím, že by to neměl být problém. No a druhý dotaz ještě od Štefana, který já s tím schrnu. Jestli má odpovězení na recenze pozitivní nebo negativní na SEO, nemám ověřený, že by to byl nějaký konkrétní signál. Jo? To znamená, že z tohohle pohledu si myslím, že to nemá vliv jako na hodnocení, ale má to samozřejmě vliv na vaši nějakou důvěryhodnost nebo to, jak ty vaše profily vlastně vypadají, jo, jak ty recenze vypadají. Jo, to znamená, jak jsem říkal, když tam někdo přijde, rozhoduje se, jestli si tam mít, což já třeba často dělám, chci jít do restaurace a kouknu se na recenze a kouknu se hlavně na ty negativní, kolik jich tam je a jak na to ta značka reaguje. A když nereaguje, tak je to pro mě nějaký signál, který prostě já můžu vyhodnocovat tak, že tam prostě nepřijdu. Což je podle mě to zásadní. Jako já bych nezapomínal jednu věc, to já jsem neřekl, že vy to neděláte kvůli vyhledávačům. Jo? Ta optimalizace je vlastně jako na zákazníka. To znamená, vy optimalizujete weby a zápisy kvůli tomu, aby vám chodilo víc lidí. Ne kvůli tomu, aby se to líbilo těm vyhledávačům. Tak, teďka zase vytáhnu něco pro Elišku. Tadyhle, jestli používat takzvaný donate, jo, Eliško? Nemyslím si, že je to úplně ideální. Ty donate tlačítka jsou super pro neziskovky, když chtějí vybírat na nějaký kauzy. Takže pokud jako opravdu reálně byste na něco vybírali prachy, tak pak možná, ale myslím si, že pro ten Horeca segment standardně ne. Super, super. Děkuju moc. Tak. Já se podívám, jestli tady je ještě nějaký... Jo, tady je dotaz. Lukáš Václav se ptal, proč mu Google nevypisuje ten meta description tak, jak byl zadaný. Je to v ten moment, kdy ten meta description je buď to příliš dlouhý, příliš krátký, neunikátní, duplicitní, neodpovídá obsahu ty stránky nebo neodpovídá dotazu, na který se uživatel ptal. V ten moment to může Google přepsat a občas to přepisuje. Jo? A nebo tam může být nějaký technický problém. Co bych vám doporučil, jestli vás to zajímá, tak napište mi tenhle ten dotaz do skupiny přímo s vaším webem a můžeme se na to podívat. Já takhle obecně nedokážu říct, protože těch možností je opravdu velké množství. Tak a já tady mám ještě nějaké dotazy. Je tady ještě vlastně ta otázka, když vám Google nevypisuje meta description tak, jak má, i když ho tam máte zadaný. Může se to stát, pokud ten meta description podle názoru Google, respektive jeho algoritmu, neodpovídá ty stránce, je duplicitní, je třeba příliš dlouhý, nebo je příliš krátký, nebo je to jenom kus obsahu textu z té stránky, tak on ho v tu chvilku ignoruje a vypíše si tam něco dalšího. Tak. No a tady je ještě poslední dotaz, který je tady jako na SEO, který jsme ještě nezodpovídali, a to je, co je nejdůležitější pro zobrazení Google My Business profilu ve výsledcích vyhledávání. To nejdůležitější je v zásadě to, co jsem říkal na začátku. Mějte vyplněný všechno, mějte konzistentně vyplněný i všechny další věci. To znamená, že pokud na Google My Business máte nějaký telefon, ten samý musíte mít na webu, ten samý musíte mít ve firmách CZ a tak dále. To znamená, pro to, na co se ptáte, což je vlastně lokální vyhledávání, je potřeba důležitá ta konzistence. Jo? To znamená, abyste opravdu neměli rozdílné informace. A samozřejmě, těch věcí je tam strašně moc a to se nám bohužel už do tohohle webináře nevyjde, ale já udělám to, že vám potom do skupiny naházím odkazy na optimalizaci vlastně toho Google My Business profilu, abyste si sami mohli počíst a vyzkoušet si to sami. Tak, dotazy, který jsme třeba nestihli, nebo se na ně nedostalo, nebo třeba ještě je teďka píšete a my si je nemůžeme přečíst, tak zodpovíme se ostatně ve skupině. Protože jsme teďka bohužel tak trošku offline, tak nemůžete se rozloučit s Eliškou, takže já se rozloučím teďka vlastně za nás všechny, za celý tým, takže vám moc děkuju, že jste přišli. Doufám, že vám to aspoň trošku pomůže. Když si nebudete s ničím vidět rady, můžete napsat nám všem, nebo samozřejmě zase do té skupiny, kde se budeme snažit poradit, pokud to aspoň trošku půjde. Držím vám palce a přežijte tuto smutnou dobu a doufám, že se brzy uvidíme offline v vašich restauracích, hospodách a barech. Takže díky moc a naschledanou. Naschledanou.